jdeme rozehrát hru Return to Monkey Island. A podíváme se na want to see my mighty pirate scrapbook? It's filled with my adventures. Ever since I was a kid, I wanted to be a mighty pirate. Tak můžeme tady ještě něco. Pověz mi víc. That's me, Guybrush Threepwood. Jo, takže my to tady můžeme takhle jako proklikávat ty fotky, tady ty poznámky už That's ne. me, Guybrush Threepwood. Tak jdeme na další stránku. In the old days, you became a pirate by completing 3 trials to prove your worth. 3 zkoušky, takže první Treasure zkouška. hunting is important for any pirate. Hledání pokladu. Mastering sword fighting was more a matter of wits than agility. Musíme zvládat boj. This is when I met Elaine, the love of my life. She was governor at the time. Takže láska jeho života. The pirate leaders were in charge of the 3 trials, acting as judge, jury, executioner, and devoted grog tasters. Tak, já ještě to malilinko asi stáhnu, ať to je v pohodě. Tak. Takže dobře, a tady máme ještě poslední nějaký divoký The psy. test of thievery involved breaking into the governor's mansion. The security was heavy. Zabezpečení bylo složité, takže se vloupali do guvernérova domu. OK. Tak, to je shrnutí prvního dílu, skvělé. OK. Vidím v tom nějaký pořad. Things took an unexpected turn while I was working on the 3 trials. Takže pověz mi víc. Tady vidíme nějaký slepený písmo Elaine was tajný. kidnapped and taken to Monkey Island by the nefarious ghost pirate LeChuck. Takže jeho láska byla unesena na Monkey Island tady tímhle zloduchem. LeChuck thought he was in love with Elaine. LeChuck. Byl do ní zamilovaný. My first ship was the Sea Monkey. I bought it at Stan's used ships with a letter of credit that I, sort of falsified. Aha, takže jeho první loď. My first ship was the Sea Monkey. I bought it at Stan's used ships with a letter of credit that I, sort of falsified. Já si myslím, že to bylo tady tohle a tohle zvlášť. Tak, takže pojďme se podívat dál. Nebyla to česká hra od LucasArts. I scraped together a crew. Carla, Otis, and Meathook joined me on my voyage to Monkey Island to save Elaine. Takže to jsou 3 jeho kumpáni, kteří s ním vyjeli na lodi zachránit jeho Monkey Island was a lásku. steaming volcanic mystery, covered with jungle and not found on any map. A jo, takže Sopečný ostrov. To je hnusný, tady tohle. The monkey head opened with a special key that you stuck in its ear. Speciální klíč, který jste jí strčili do ucha a tím se otevřela. Oh. You had to brew a special potion just to find Monkey Island. I made some substitutions, but it got us there just the same. Dobře, takže speciální lektvár. There were some people living there who claimed to be cannibals, but I Cannibálové. think it was just a show for the tourists. LeChuck's ghostly ship was anchored in a lake of lava hidden beneath the island's surface. Loď byla ukotvena na lávovém jezeře. To by mě zajímalo, z čeho ta loď byla, že to vydržela. Hustý. I met an old castaway there, Herman Toothrot. He and the locals wrote a Herman lot of Toothrot. indignant letters to each other. Výborně. Tam bylo kápeset. Kouzlo poslední záchrany. V tom oslím ostrově. Aha. We wound up back on Melee Island for the stunning conclusion to my first big adventure. Tak, I made it to the překazili church svatbu. just in time to stop the wedding. Or so I thought. To jsou opice za nevěstu přivlečený. Ale ona asi Turned out utekla. Elaine already had everything under control. Jo. How does she do that? Takže ona převlíkla opice za nevěstu, aby se za něj jako provdali a ona mezi tím utíkala. I defeated LeChuck and he basically exploded. Explodoval a zůstal tady It was the svojí beginning of láskou. something magical. These are from the time I went to find the treasure of Big Whoop. Aha, takže I met to... my good friend Wally, who makes maps, Wally? and I stole his monocle. Good times. Wally dělal mapy. The mysterious voodoo lady at the International House of Mojo taught me to make a voodoo doll, which came in handy more than once. Takže naučili se vyrábět voodoo panenky. A Again, tady... it came down to just me and LeChuck at the že end. se LeChuck. He was using magic, but then, so was I. Elaine always seems to know when I need her. To je shrnutí druhého dílu. One time, Elaine got turned into a statue. Well, LeChuck was behind it, of course. That guy never gives up. Takže nakonec ji proměnil v zlatou sochu, tak ze zlata. A jaký prsten má na tom.
It was around this time that I met Murray, the allegedly all-powerful demonic skull, after a rousing sea battle. Oho, všemocná lepka. Tady je v nějaký rakvině. I got buried alive. Byl pohřben zaživa. Oni ho pohřbili zaživa. I erupted a volcano on purpose. There's not a lot I wouldn't do for Elaine. A dokonce aktivoval sopku, jo. Ale pozor. Things backfired on LeChuck because Elaine and I got married when it was all over. Game, set, matchmaker. Takže nakonec se vzali, proto má ten prstínek i na té ruce, protože asi byla zasnoubená. Takže nakonec se vzali was a great day. A byl to skvělý Though in den. retrospect we shouldn't have had the scum bar handle the catering. To je hezký, jak mají to album, že tady má prostě kus toho závoje, tady má nějaký květiny, tady je nějaký slib, tady je nějaký ty konfety, It's either co Elaine's tam wedding byly. veil or my handkerchief. We got them to match. Mají stejné, aha. This is the daisy we stomped on together. Sedmikráska. Wedding traditions are weird. I wrote a great haiku for the wedding invitation. Aha. I don't know why you have to have candy-coated almonds at a wedding. Pocukrované Apparently you do. mandle. Jo, tak to jsou mandličky. Oh man, this was that crazy time LeChuck teamed up with an Australian billionaire and tried to use a mystical talisman to make Elaine his bride. Dobře, tohle je co, to je nějaký sešitý srdce. I made a goofy monster out of prosthetic body parts. It didn't help with anything, but I had fun doing it. Everything started because they thought Elaine was dead, so they held an election to replace her. Elaine je mrtvá. Pak je tady The ultimate nějaký insult ten... wasn't really ultimate, or even an insult at all. Or was it? Nějaký totem, tady to srdce a tady LeChuck and I je battled it out on a LeChuck. grand scale that time. A on vytvořil teda tady nějakou umělou opici a bojoval s ním. LeChuck and I battled it out on a grand na scale that time. Then there was the time I accidentally let loose LeChuck's pox over the entire Caribbean. Or so it seemed. Neštovice po celém Karibiku. I had to wear a hook for a while. It came in handy. The death card doesn't usually represent literal physical death, except when it does. I went on trial for my life on 4 separate charges. I defended myself, of course. Oh, here's that voodoo doll from the end of my Big Whoop adventure. Okay, a to je on, že jo, I LeChuck. defeated LeChuck with this. His leg came off as easy as tearing a loaf of bread. Poznámka pro sebe. Získat více papírů pro zbytek mých dobrodružství. Takže to bylo shrnutí předchozích dílů. A teď se můžeme vrhnout na novou hru. A vybereme si teda těžký režim. Nečekaný příběh začíná. Máme tady předehru. Take this, LeChuck! Ahoj, starobo. Come over here, gently now. Remove my mask. Will you promise to stop picking on me? All right, I promise. Anything. Just put my leg back on. Hey, you kids. You're not supposed to be in here. What's next? Let's goof on those two. Pretend they're our parents. Yeah! Představte si, že jsou naše rodiče. You were probably worried about murderers and ne'er-do-wells. Don't worry, I found him. Come on, let's go. Let's pretend I have powers that make lightning come out of my eyes. It's so lifelike. On asi What bude if it's živý. real? Sorry, boys, could you stop following us? It's creepy. Yes, sir. Come on. I saw a scurvy dog shack back there. Scurvy dogs. I've never had one of those. No way. You have to try one. It's the best thing you'll ever eat in your life. No fooling. Wow. Buřty, půjdeme si na buřty. Ahoj, starobo, krásný dobrý večer. Ahoj, Jano, ako to i dneska jde. Ale jde to fantasticky, co u tebe? Scurvy dog that was bigger than my head. Jednou měl buř, který byl větší než jeho hlava. Hele, tady je Wakey, Mr. Pirate. nějaký pirát, Hello. který chrápe na tom balkoně. A ona tam předtím byla žirafa. A tady máme papouška.
je opravdový a tady je nějaký druhý pták. Tady můžeme jít zkontrolovat soud. Hele, myška má tady dovolenou. To bude hezký. Počkat, jako dobrodružství mezi opicemi. Já jsem domů nikoho nezval, koukám, že jsem přišel na začátek akorát. Ano. A jinak, prosím pěkně, jak je to s hlasitostí? Je to OK? Tak tady jsou buřty. The words don't look like words, but there's a picture of a scurvy dog. Takže to by mělo být tady jít pro buřtíky. Dobrý den, pane. Jejda, kolik much kolem těch buřtů, no nevím. How much are the scurvy dogs? Scurvy dogs are only a half piece of 8. That's money that grown-ups use. I know what a piece of 8 is. Can we get a couple of scurvy dogs? Sure, if you give me a piece of 8. Please? Can't you spare something for a couple of hungry kids? Listen up, you little moocher. Let me tell you something. I don't like kids. I'm an honest businessman trying to make an honest living. I don't need 50 kids a day coming in and wasting my time trying to get me to give them free food. Tak nic, I guess never mind. Hey, Takže I know. nám Let's nic look for nedá. change in the outhouse across the way. Coins fall out of people's pockets when they sit down in there. Chucky má dobré nápady. Dobře, takže jdeme na veřejné toalety a budeme doufat, že tam někomu upadnou zlaťáky, když si budou sedat na mísu, jo? Dobře. It's locked. Maybe one of the shops has a key. Aha, svaž. Hey, Chucky. Chucky. Stand over here for a minute. Nah, I want to get scurvy dogs. My jsme ho chtěli svázat, I ale once had the nechce. hiccups for 4 days straight. Dobře, tak zkusme tenhle Hey, obchod. Chucky, get ready to run. I guess they don't like visitors. Let's go next door and get scurvy dogs. Dobré Okay. ráno! Dobré ráno. Dobrý den. A kdybychom se neviděli, dobrý den, dobrý večer i dobrou noc. Ahoj Karlo, děkuji moc za ty bytíky, děkuji moc za těch 150 bytů, děkuji. Přeju ti krásný dobrý večer a děkuji velmi They put it pěkně. on a leg to keep you from walking off with it. Ale klíč, to bude klíč od záchodu, že jo? They put it on a leg to keep you from walking off with it. Tak, popadnem klíč. I'll bring this right back, sir. You'd be wise to do that. I got the leg from the last kid who didn't bring back the key. Takže máme klíč od záchodu a můžeme tam jít. It's locked. Good Jo, thing aha, I've got the počkat, key to in bude my fungovat pocket. takhle, In tady se mi France, třepe they call tohle a scurvy dog a my vezmeme tohle. Good, you unlocked it. Výborně, takže takhle to bude fungovat. Co to tady teče? Žumpa. Ugh, what is this stuff? Smells the same as the toilet. Malá kovová věc. It isn't a piece of 8, but it's a round piece of metal about the same size and shape as a piece of 8. That's called a slug. It's like a fake Falešná coin. mince. Tak ji vem. Fake coin is almost as good as a real coin. Ale dívejte, v čem to leží. V jakém hnusu a bordelu, no ten je I can dobrý. stand on my head without using my hand. Gross. Dole možná jsou mince. Chucky, Hledej mince v why don't you záchodě. look in the toilet? No way. You do it. Okay. A my se musíme... Jejda, fojky. My se musíme podívat do záchodu. A nic tam nebylo. Dobře, tak něco dalšího na tom záchodě je... Přečíst si ceduly. Please wash hands before leaving outhouse. Umýjte si ruce jako v té břičce, co tam teče. Tak jdeme ven. Jinak, jak je to s tou hlasitostí? Je to v pohodě? Nebo není? A jak se vám to zatím líbí? I want to say two. We'll get some scurvy dogs and then go play over there. Jo, takže první musíme zařídit to, že budeme mít buřtíky. No, takže máme tu minci. Pochybuju, že nám jí vezme ten pán, ale můžeme to vyzkoušet. Tak, můžeme vrátit tohle, máme to vrátit. Hey, Vrať look. klíč. I'm returning the key. You want a medal? Já chci. Tak, a když mu dáme tohle, What can we get with this? on to strčil do pusy, fuj. Tastes like a piece of 8.
Enough for a couple of scurvy dogs if you want. Jo. Dostali jsme bušty. Teda nechutný bušty, ale máme bušty. What? Just kidding. Here's yours. Jak jsou na všem ty chlupy a ty mouchy. This is the perfect food. What do you want to do now? I don't know. What do you want to do? Takže půjdeme se podívat někam dál. Dali byste si takového bušta? Já mám teda nevím. Je nějaká holka? Hey, D. D. Hey, Chucky, what are you jerk faces up Co mi to to? jenom říká? We just got here. I'm making a list of stuff to do. Give me that. I'm an expert planner. There. Perfect. See you around the park, shitheads. Uvidíme se v parku, takže co nám tam nakreslila? Seznam úkolů mocného mladistvého piráta. Takže koupit bušty, najít minci, najít klíč od záchodu. To máme. Prozkoumat okolí, podívat se na kotvu, porazit Chuckyho v závodu, nakrmit kachnu, přidat omáčku na bušt. Takže budeme muset mít další bušt. Učit se šermovat, najít 4 lístek, přát si přání ve studně přání. Najít naše rodiče. Takže pojďme asi začít s tím prozkoumáváním okolí a podíváme se na tu kotvu. That's a cool anchor. That just shows how little you know about anchors. This one's not a very good example. You'd know that if you read as much about anchors as I have. Did you know that anchors originally weren't designed to hold ships in place? They were used in combat, shot from cannons as a grapple when you were trying to board another ship. They started making them bigger and bigger because they would do more damage that way. Then people noticed what happened when you missed the other ship and hit the sea bottom instead. The current bow-shaped design is actually less effective than the sharper V-shaped design that was popular last century. But the older design went out of fashion after sailors started to think the letter V was bad luck. You can still find the old kind around sometimes, but collectors have grabbed most of them. On a modern anchor, if you look close, you can tell that one side is a little larger than the other. That's to prevent what's called plummeting, where the anchor goes down too evenly, and then it doesn't catch well on the bottom. The little flame. Most anchors these days are made of iron, and you have to recast them like twice a year because they rust. About 30 years ago, somebody thought of a way to get around that by making them out of wood instead. Že třeba budou hodně to, ne? Hodně lehký. Money in these wooden anchor companies. But the only way they could keep them from floating was to attach another anchor. And so they gave up and went back to the old. The word anchor comes from the Sanskrit word nagara. They're called that because when you stop in the middle of the ocean, it's like you've made port. Yeah, I'm kind of an expert on anchors. I read a lot. No to teda. Uf, to bylo vyčerpávající. Ani se nedivím, když tak usnu. Pokud si něco vynechal, můžeš stisknout čárku pro zobrazení předchozí řádky. OK. Tak, dobře. Tady máme kotvu. Tady budeme závodit s Chuckem. Pak je tady co? Pak je tady Chuckyho závod. Když půjdeme ještě dál v parku. OK, tady jsou labušníci, to teda jsou. Tady jsou ti dva. A tady vzadu ještě nějaký dětský hřiště. A tam si někdo... Jo, tady budou ty kachničky. Oh, blé, co to je? Teda omáčka. A nebo zmrzlina. Ketchup. Tak to bychom měli vzít, ne? Takže máme omáčku. Omáčku na bušt, ale budeme muset ten bušt znova získat. Tady má se co? Hledej 4 lístek. Let's look for a 4-leaf clover. Okay. Good luck with that. Jdeme hledat 4 lístek, jo? Jsem myslela, že to budu já nějak fyzicky jako dělat. Tady je. Budu. Máme 4 lístek. Našli jste někdy 4 lístek? Jsem vždycky měla hrozný problém jako najít 4 lístek. Podařilo se vám to někdy? I have an extra tooth in the back. I can feel it with my tongue. Mince! My jsme našli zlaťák. Skutečný zlaťák a stud na přání a otevřít branku. Are we done here? We might not be able to come back if we head this way. Dobře. I should throw my coin in and make a wish.
Jednou našel na jednom místě u sebe hned 4. A to měl štěstí, nebo to jakože... Jako sebral kečupovou skvrnu. Ano, normálně si tak jako nabral na tom písku a mrskl si ji do kapsy. Tak můžeme nakrmit kachničku, jenže my nemáme čím, ne? My tady nemáme čím. Ale jo, počkat, my můžeme tohle dát na to. A můžeme to sníst? Fu! Krmíme kachny, pozor na to. Ne? Aha. I don't think that was ketchup. Ježiš, fuj. Tak to bylo nechutný. Aha, takže asi tak nemyve. Doufí, co to sebral. No, neměl, protože by přinesli ten den rozchod. Hele, a nebylo to nakonec jako trošku štěstí, jen tak jako... Že? I'm saving this scurvy dog for myself. Jo, Busta si šetří sám pro sebe, i když je jako takovej zkažený. Trénuj boj s mečem, tak to pojďme vyzkoušet. I've got a collection of old scurvy dog sticks that fills a whole shoebox. Oni Let's bojují be s těma frank, buštama. you can never hope to beat me. No way! You'll never catch up to my level. I win. I win. Nuh-uh. You guys are both pretty weak. Well, anyway, that was fun. OK. Co teď? Teď pojďme ještě na to závodiště, to je vlastně další věc, kterou musíme udělat. A pak musíme přijít na to, hele, tady jsou chleby. Hey, hands off! Aha. Máme nějaký chleba, nebo se nám ho nepodařilo to? That's our bread! I wonder what's in that basket. Let's find out. What do you think you're doing? Kids these days have no regard for personal property. And Run! How Dobrý, rude. výborně, my jsme odlakali jejich pozornost a máme chlebík. A ten bychom mohli hodit té kachničce. Na, puťa. Výborně, splnili jsme si další věc z našeho seznamu. Protože, a podívejte, jsme nakrmili kachničky. Poslední věc, co tady bylo vyzvěček jeho na závod. Hey, Chucky, want a race? You're on. I'll officiate. 3, 2, 1, go! Aha. Chucky wins! Tak ještě jednou. Ještě jednou. Opakovat. You up for another race? You're on. I'll officiate. 3, 2, 1, go! A zase pozdě. Jejda, to bude na postřeh. Yeah! Next time for sure. My ho musíme porazit, takže ještě jednou. Ještě jednou. You're on. Sakryš. I'll officiate. 3, 2, 1, go! I win! Vyhráli jsme. Totiž jsem měla klikat. A ne, jenom to jedno zmačknout. Přáci a přání ve studně přání. Takže ten zlaťák, drahocenný zlaťák, který jsme našli, musíme hodit do té studny. Jako vážně. Nemůžeme si koupit další skvělý hnusný bušty. I want to see 2 scurvy dogs at the same time. Tak, hodíme tam zlaťák. Kéž by měl Chucky knír, kéž by Dee zmizela, přál bych si rostlinu, přál bych si bušt, kéž bychom mohli mluvit po zpátku. Dee je taková jako docela otravná, no, ale jako je to holka, tak nevím, jestli by úplně chtěla, ať zmizí. A knír mi k ničemu nebude, já chci rostlinu. I wish for a cool plant. A plant? What a waste of a wish. Hustý. Máme hustou rostlinu. Do zubama. I take it back. That was the best. Dík. Dobře, a teď poslední je najít naše rodiče. Naše rodiče. Že by to byl náš tatínek. Je to náš tatínek. Jejda, ten má nos. Hey, Dad. Hello, Mr. Threepwood. Hey, kids. Having fun? Yeah. We got scurvy dogs. Those A ten malej ho má have taky, toenails and aha, stuff in them. ale Ugh, malý. I read about it. And we were playing your adventures. Fuj. We just did. Big whoop. Big whoop. Oh, boy. That takes me back.
I like it when Chucky asks me to put his leg back on. He says it really funny. You guys always make up the craziest stuff for the ending of that story. It's fun. But you can't just change it around. That's not how storytelling works. A lot of your stories don't feel like they're finished at the end. What do you mean? Well, like, there's this one that you call The Secret of Monkey Island, where you went to Monkey Island and fought LeChuck. Oh, that story has a great ending. There's punching and fireworks. I thought you liked that one. But you never did find the secret. Not the real one. Sure, but that's not what that story was about. Kids, let me tell you a story that is about finding the secret of Monkey Island. Is this a long story? I think maybe I gotta go use the bathroom or something. Yeah, I have to go walk my tarantula. Maybe I should go with them. No, stick around. This is a good one. See, there was a rumor going around that my old nemesis, LeChuck, had somehow discovered the exact location of the secret of Monkey Island. I knew I had to get it before he did, so I went to Melee to get my own expedition started and beat him to the punch. Ahoj Splatwejste, krásný dobrý večer. Ano, v Kanárkovi potřeba jsem si vzít něco světlýho, ať trošku vyvážím tu kameru. Čau. Je to nezvyklá barva. Tak, Monkey Island. Hluboko v Karibiku. Já bych se někdy chtěla podívat do Karibiku. Ostrov Melee. Tak není to. Tak se jde nahoru. Ahoj Pavouku, krásný dobrý večer, vítej. Na tomto Monkey Island, opičí ostrov, vytvořil Ron Gilbert a Dave Grossman. Jak se máš Pavouku, jak se máš Splatwejste? Krásný večer. Já ten stejný nos mám jako já, fakt. Až taky takový nosák. Ale oni ho měli takový trošku zvláštní. Fajně, doufám, že ty tež. Jo, naprosto fajně. Jsem zvědavá na tady tuhle adventurku. Je to, takovouhle adventuru jsme tady už dlouho nehráli. Jako podobnou. Přemýšlím, jakou podobnou jsme tady hráli. Tomuto stylu. Kam se Vločka zase nepodívá. Květnu, jo. Ale já jsem zatím na žádný stres nebyla pozvaná, takže oficiálně. Jsem takový streamer samotář. Tak, část 1. Přátelské místo. Feels good to be back on Melee Island, the hub of pirating in the Caribbean, where every good expedition begins. I'll see some old pals and get things rolling. Or sailing in this case. To bylo i v Pokémonech, ne? I'm Guybrush Threepwood. Remember me? Haven't seen you in a while, Threepwood. What have you been up to? Well, you know, freebooting mostly, swashing buckles and so on. But now I'm getting an expedition together to find the secret of Monkey Island. Oh, you're sailing with LeChuck. What? LeChuck's here in Melee? Is there widespread panic? Are people evacuating? He doesn't seem interested in carnage at the moment. Ship's just here taking on supplies and crew, as far as I can tell. Well, anyway, no, I'm not sailing with LeChuck. You know my history with him. Takže LeChuck se tady znovu objevuje. Takže LeChuck unesl moji ženu. Je to zlý duch zombie piráta, teror všech moří. Celou moji kariéru jsme byli nepřátelé, ten chlap krade všechny moje nejlepší nápady. Vyrazím na svou vlastní cestu, mou cestu. Tak bych řekla, že je to zlý duch zombie piráta. He's an evil zombie ghost pirate, terror of the seas, and sometimes the land. A nefarious, conniving, murdering scallywag. A depraved, ruthless villain. And a loud talker. And I'm not those things. They say opposites attract, but what do I know? LeChuck, tak co mu ještě můžeme říct? Unesl moji ženu. To je taky pravda. He's always had designs on her. I sailed to Monkey Island to find them and get her back. Oh, I thought you weren't married yet when that happened. And didn't she more or less rescue herself? That's not the point. Tak, dobře. Jsme byli nepřátelé. All my best ideas. Are you sure it isn't the other way around? Seems like he was here first.
I don't know how he found out, but I'm sure he's just doing this to get one up on me. Celou dobu jsme byli We've been enemies for my nepřátelé. whole career. Everywhere I go, there he is. He plagues me. He's my nemesis. Funny. He said the same thing about you. Pardon. Tak, to začíná jako první díl, to bude hodně nostalgický díl, asi ono, asi I'm bude. mounting my own voyage. Mine. Well, you'd better get cracking then. LeChuck's loading up on the outer dock as we speak. Well, I'm gonna hire a ship and a crew and beat him to the punch. Just as soon as I can get someone to back the venture. I'm a little short on funds at the moment. In that Když case, nemáme you'll posádku, want nemáme to go talk peníze, to the nemáme pirate nic. leaders at the Scum Bar. Exactly. That's why I came to Melee. It'll be great to see those old guys again. We'll knock back a grog and hash out the details. Scum Bar, by the docks. Long table in the back. I know where I'm going. We'll see. We will see. Dobře. Tak máme tady krysu, máme tady jít dolů do doku. Co tady je dál? Vypadá jako mini I hlídka. detect a certain resemblance here. Yes, it looks a lot like an owl, doesn't it? Aha, to teda. Máme něco u sebe? Máme u sebe zkontroluj peněženku. Nic tam není. A brk. A tady je seznam úkolů. Promluvit si s vůdci pirátů, abych získal peníze, použít balíčky peněz na vybavení expedice a najít tajemství opičího ostrova a oslavuj staré dobré časy. Vnitrozemí a dolů do doků. Tak jdeme dolů do doků. Do Rigru se nikdo nezve, ale dorazí tam všichni. Loni jsem se přihnal k Bejkovi, který tam seděl jsem, už asi minuty ticha. A všichni krom vločky. Jo. Já se tam myhnu? Jasný. K Vánocům v půlce roku, skoro. To je hezký. Takže slavíte Vánoce na konci května. To je skoro jako půlroční Vánoce, hezký. No jo, ale díky za info. She's dedicated to dedication. Ahoj Tomaso, krásný, dobrý večer, vítej. Tak, projdi se podél doků. Hele, to je Lečak. Lečak už nakládá I better get svůj cracking if I want to get to the secret before that scheming blackguard. Je čas promluvit si s pirátskými vůdci. Projdi se podél doků. I'll talk to the pirate leaders before I go see what LeChuck is up to. Ještě můžeme jít někam dál. Já nevím, jestli jako úplně dobrý jít za těmi... I almost forgot to duck into the scum bar to ask the pirate leaders to back my expedition. Takže máme tam jít. Takže jdeme za pirátskými vůdci je požádat o peníze. Tak, kdo tady je? Pirát. A pirátští vůdci. Tak zkusme ty pirát. I'm here to talk to the pirate leaders about a new expedition. To je nějaká knížka vědomostí. V zadní části Scrumbaru je... Aha, tak počkat, to si musíme potom udělat. V zadní části Scrumbaru. Tak zkusme jít do té zadní části. I really need to talk with the pirate leaders first. Aha, dobře. Tak jo, první si pojďme promluvit s vůdci. Have you seen the pirate leaders around? This is their table. In fact, you'd probably better move. You don't want to get caught sitting here. It's our table, Rummy. We're the pirate leaders. Get lost. Jaká uzoučka. Neslyšel jsem, že by došlo ke změně vedení. Kde jsou 3 staří chlapy, kteří tu dřív veleli? Jste to vy, s kým jsem měl I hadn't heard there was a change of leadership. No. Did nobody remember to notify you? Maybe your party invite got lost in the mail. Kde jsou ti 3 staří chlapy, kteří tady byli? Who cares? Probably crying in an alley somewhere, wishing they were still relevant. Making up trials for each other and writing memoirs that no one will read. Jinak ahoj Tomaso, krásný večer. Jste to vy, s kým bych měl mluvit o financování expedice? I should talk to about financing an expedition? An expedition? Who is it that you think you are exactly? Jsem Guybrush. Jsem skálopevná investice, na kterou jste čekali. Jsem pokorný pirát, nehodný být ve vaší vznešené přítomnosti. Just a humble pirate, unworthy to be in your august presence. And yet, here you are,
Permission to slaughter the annoying old wastrel man, Captain Madison. Wait, it was Captain Madison? She's like famous! I've got her on a trading card. Her plunder stats are amazing! Plunder stats aren't everything. Then the others were Captain Lila and Captain Trent? It was Lila who threatened to kill you? Look, they weren't that great, okay? Listen to the story. Want me to slaughter him? Don't bother. He's just a harmless hack who thinks he has a good idea for a pirate raid. Wow, to je hustý. Že mají jako sběratelský karty pirátů se statistikama. Ahoj Martíčku, kam jdeš? Není to úplně akce? Přesně tak, je to akce. Najdu tajemství opičího ostrova. You're wasting our time. The secret? I didn't think that was even a real thing. Je to cena nevyčíslitelné peněžní hodnoty. Je to cena neuvěřitelné kulturní hodnoty. A je to záhada, kterou je potřeba vyřešit. Já bych dala, že jako stří na prachy, It's a prize of incalculable monetary value. I don't know about incalculable. Quick, who can count to 0 the fastest? Okay, I'm sensing some reluctance, but hear me out. Možná je to tak schválně udělaný pro ty, kteří nehráli ten první díl, ať si to tak aspoň trošičku jako přiblíží. Uvažovali byste aspoň o tom, že byste mi poskytli nějaké finanční prostředky, mohl bych vám pomoci s najmutím posádky a mohli byste mě alespoň nasměrovat na dostupnou. Would you at least consider advancing me some funds? It's a surefire investment. Triple your money or your money back. Not interested. If you don't take this opportunity, LeChuck will grab it. LeChuck? Yes, the dreaded zombie ghost pirate LeChuck himself is also going after the secret. He's here in Melee getting ready right now. If that doesn't prove it's a worthwhile venture, I don't know what else to tell you. Great. Problem solved. Excellent. You'll do it. No, of course not. Why waste money on an expedition when you can just join the one that's already going? Have fun with your scary ghost friend. Bye-bye. Well, the slight problem with that idea is that LeChuck and I are basically mortal enemies. Aspoň je pobavíme vždycky. A hodně. Fine. I don't need you or your money. To teda potřebujeme. I can do this on my own. If I can't buy a ship, I'll steal one. I'm a pirate. I'll find a way to get to Monkey Island no matter what it takes. Počkej, já jsem chtěla jít. I like the old pirate leaders better. Já jsem chtěla jít ještě dovnitř. Já jsem chtěla jít do té zadní části. A tady někdo vysel z okna, viděli jste ho, ale nejde to. No dobře, zkusme projít tady do hnoucí oheň. Wonder how long I could stand here before. Pojďme sem. Jak jsme se měli pěkně, dobře, šťavnatě, pořád stejně, tak řekneme šťavnatě. To je nějaká dlouhá hra, asi 10 hodin by měla mít. Takže já si myslím, že na 2-3 streamy. A nejde to přesně, je to v budoucnosti oproti prvnímu dílu, jen... jo, ale když tak, jako víš co. Já když jsem to nehrála, tak takovou nostalgii necítím. Takže chápu. Ale já si myslím, že mě to takhle bude vyhovovat a stačit. Tak, dobře, šťavnatě jsme si měli. Jak se tam hemžití červy na tom sudu. She was always my favorite governor. Also, she covered your tab when you stopped coming in. Je dobrá, nic jí nechybí, stále ve veřejné službě. Nyní bojuje proti kurdějím. Zkazil jsem naše výročí, i jsme od sebe častěji, než bych si přál. Je dobrá, nic jí nechybí. No piece is missing. Jak tam má dodělaný ty hvězdičky na tom. I'm still in my juvenile phase myself. That's what Elaine says anyway. Well, tell her I say hello. Dobrá, kdyby měl ale půlku hvězdičky, ale má dohromady 6 hvězdiček. 6 hvězdičkový kuchař, to už je co říct. Atmosféra baru je jiná, než bývávala. Those new pirate leaders seem like real jerks. Why do you even let them in the bar? Well, they've driven off my old regulars, so I don't have a lot of choice if I want to stay in business. Also, if I tried to get them to leave, they'd probably cut me up and throw me in the soup. Frankly, I'm terrified of them. On the plus side, they have more disposable income and better hygiene than the old crowd.
Zmínil jsem se, že najdu tajemství opičího ostrova. Myslím, že slyším někoho z hygieny. Keep up the good work. Thanks. Will do. Tak, Pests tady or červy. garnishes? A good cook sources local supplies when he can. Oh, takže dobře, nic si od něj nedáme. It's Působí víc amazing what you can certifikát. achieve if you put your mind to it. Then you have a packet of stick-on stars. Nálepovacích hvězdiček. The food is Žluté more exciting when potraviny. you can smell the risk. Tady jsou červy další. Active little guys, aren't they? Tak já nevím, jestli tady něco můžeme jako pobrat, ale většinou, když asi něco můžeme vzít, tak tam bude pravý tlačítko. Will you advance me the down payment on a ship if I help you clean up? Put that down before you hurt yourself. What? Clearly, there's a lot you don't know about mobs. Aha. Honestly, I think I prefer to keep it that way. My jsme mu mohli pomoct, abychom si vydělali I nějaké remember that prachy. stench as A if it on were yesterday. nechtěl. No nic, tak jdeme dál. Zkusme jít dál a tady je I svazek. think someone tried to secure a boat with this. Tak ale my si ho můžeme vzít, takže máme tady nějaký provaz. Dřevěný The race. plaque says, in memory of looming seagulls of old. Dobře, a nebylo to tady někde v té hádance, tady v tomhle, kniha vědomostí. Rybářská trofej kuchyně, obrovská vedliba a sklep, tak je tam kuchyně. Yes! Máme to splněno. Nevím, co nám to potom dá, ale je to kniha vědomostí. Tak doufám, že do toho najdeme co nejvíc stránek. OK, takže můžeme vyrazit a ukradneme si nějakou loď. Když nám ji nechtějí dát. Teď už by nás to snad mohlo pustit do té nižní ulice? Yes. Tady je nějaká pirátka. Naše pirátka. Wait, are you going to tell a mushy part now? A little, but I can skip over the hugs and kisses. Elaine! Guybrush! Doufal jsem, že se v tomto příběhu objevíš, jak je tvůj projekt proti kurdějím. Nemáš náhodou loď? You wouldn't happen to have a ship with you? No, silly. I came on a charter. Just like you. Yeah, I figured that, but it never hurts to ask. And I'm finding it harder than I thought to get hold of a ship and a crew for my expedition. The new local leadership was less than supportive. Why don't you ask around at the docks? I'm sure you can find something. Thanks, I'll try that. Tak, How's your scurvy prevention project? Zeptáme se jí? It's great! Ať We're ví, že going to get máme a lot of zájem. lines to a lot of sailors and save a lot of lives. I've got to Ano, come up with a lemedky, way to deal citrony, with Captain žaludky, Madison, kurději, though. vitamin The C. pressure she's putting on the town is making it hard for social programs like mine. Tak, potkali kapitánku Madison. Sounds like we both met Captain Madison. I don't like her. She's the one Nemají who pushed ráda. to shut down the shipyard. She doesn't understand the value of the secretive Monkey Island. She laughed at me. Me too. Obviously, the woman has no taste and a lousy sense of humor. Oh. I feel better just talking to you. Me too. Tak, asi budeš muset jít. I have to get going. Jako správný manžel, Lots asi to do. budeš muset jít, že no. Bye. Bye, jak úplně smutně. Tak dobře, jak kritizovat sochu? Čí to je The socha? problem with this statue is it's not a statue of Elaine, the best Aha. ever governor of Melee. Tak, Elaine máme tady would kill leták. me if she caught me pulling down her flyers. Jo, to ona sem dala, takže to nejde. They're having a half off sale. Mají poloviční slevu. The International House of Voodoo. Mojo. This place hasn't changed in years. Tak co pak tady máme? Máme tady nějakou voodoo lady. Guybrush Threepwood. Nice to see you again. I have been waiting for you. Myslíš o té doby, co jsme se viděli naposledy? Jsou to už roky. Jdu hledat tajemství opičího ostrova. Nepředpokládám, že máš po ruce spoustu peněz a chceš je I don't financovat suppose expedici. you have a bunch of cash handy and want to To finance by an se expedition. hodilo. I cannot give you what you wish. But perhaps I can help in another way. Allow me to seek knowledge on your behalf. Will it cost me anything? Pride, free will. Wow. Not much. Jak to vytáhla. The way to the secret is like a serpent which swallows itself. Many obstacles lie ahead. Serpent, obstacles, got it.
Potopila se. To You není must dobře. walk the path. Yet you have already walked the path. And now I'm going back again. To vytáhla nějakou starou knihu. When you are unsure of the way forward, Otevři tuto open knihu. this book for guidance on what Aha. is to come. It can tell me my future? In a way, think of it as a book of hints. What is it Ona nám really? dala A nápovědu. book of hints. Use it wisely. To know too much diminishes the voyage. Neat. Thanks. No charge. Now you must go. I have a luncheon, and your destiny lies at the docks. It does? Most assuredly. Ona nám dala normální knížku, teda z nápovědu, jo. At Chamber of Commerce Midnight Luncheon. Škoda. Back shortly. Tak co je tady dál? Mapy. Tady je ten náš kamarád. At Chamber of Commerce Midnight Luncheon. Back shortly. Půlnoční oběd. Hele, půlnoční oběd, to zní docela dobře. Kolik je teď? Oh, yeah. That clock has been broken for decades now. Aha. Takže to nám nic moc neřekne. Tady asi nemůžeme, tak půjdeme do vyšší ulice. To bude trošku víc Noble ulice. Hele, tady je jaká babka. Dobrý večer. Everybody thinks they know more than the other. Má kočičku v okně. Teda chytí toho ptáčka tam, to je jak Morty, když je zavřený v okně a chytá tady ptáčky. Tak nic, poslouchat, tak zkusme ještě poslouchat. Once you have a key, you've got to open the door. Až budeme mít klíč, tak musíme otevřít dveře. Starý obchod se smíšeným The zbožím. note says, forced to close. Thanks for the memories, but cash would have been better. The note says, forced to close. Thanks for the memories. Kostel taky vypadá zabedněný. This is where I risked my neck for Elaine, and she showed me she only needed me to risk my heart. Also, Tak, the jestli windows říkala- need some work. Že potřebujeme klíč, to znamená, Hi že there, musíme jít newcomer. Hiya. do klíčnictví, ne, zamečnictví. A co to tady má? Sušenky zdarma. Nebo zeptáme se, jestli jsou zdarma. Seberte kartu a chytře vložené truhličky. A elegantní At the kniha. end of the plank. My mother's. Please don't touch it. Tak, co Are these for sušenky? customers? Hands off. Those are my last crackers. Moje poslední sušenky. Co tohle? Sebrat kartu? My jsme jí něco These are četli. nice. It's a locksmithing test. Close it all up, and if you get the key out, you pass? That's the beginner level, yes. The real challenge is to lock the larger box inside the smaller one. Zkusíme to? Co dál? Tady je papoušek. Handsome looking parrot. And also vicious. But it was my mother's favorite. Skvělý stroj. That's an impressive machine. Yep. This wouldn't be much of a lock shop without a key grinder. OK, bruska na klíče. Udělej si I see everyone in slovní that hříšku o portrait has malbě. lovely locks. If you have to make a pun, at least make a good one. A mapa I see a pokladu. peninsula trailing off into small islands, but no X marks the spot. It's southern Florida. I have family there. Tak, něco dalšího. What's that Zámky. That's for hats. And please, don't touch the glass. What's that klíče? key? That's for a lockable quiver. And please, don't touch the glass. Nemá ráda, když se dotýkáme skla. Ale my chceme nějaký klíč. Co je tohle? What is that? It's definitely not a key. Or a lock. It's a fishing lure, of course. Of course. A co Is to that zná? from a famous locksmith band or something? My mother's band, the Golden Keys. They were named after some actual golden keys that she spent a bunch of time looking for. Já bych ji potřebovala nějakým způsobem odlákat, ať tady něco můžeme vzít, nebo ať nám udělá klíček k těm dveřím k té babce. Tak, můžeme, anebo do vězení, že jo? A visitor! Wait. Guybrush Threepwood? Neznáme toho Otis. chlápka? Howdy, kid. And Stan. Otis, old pal. Opa. You haven't changed much Otis, since I to last saw jsou ti you. naši I naše blame the stará government. posádka. In fact, didn't we first meet right here? Not at all. I was in the other cell that time. You look different somehow. New art style? How nice of you to notice. Tak co? Velká zpráva. Jdu po tajemství Opičího ostrova. Čím si tě získali tentokrát? Ahoj, Rodine. Krásný dobrý večer. Vítej, vítej. Big Jak se news. máš? I'm going after the secret of Monkey Island. That sounds fantastic.
You know what I remember most about Monkey Island? The time you busted me out of jail right before we went there. I don't cruise ships anymore. But maybe you can still help me out. Like you did all those years ago. Possibly, though it was kind of tricky last time, and I didn't get much out of it in the end. I would be most appreciative. A locksmith has opened very conveniently across the way. I am told locksmiths can make keys for things. Things like cell doors. Imagine that. Představ si to, že dokáže vyrobit klíček tady k té celé. Jinak Matixi, děkuji moc za follow, vítej mezi náma a krásný dobrý večer. Vítej. I assume you'll be here when I get back? Děkuji moc. A vítej mezi vločkama. Děkuju. Dobře, podívat se na zámek. I think there's some writing on it, but it's too tiny to read. To bych chtěl lupu. A co tady tenhle zámek? Any writing that was once here has been rubbed away. Bylo to smazáno. Důležitá It informace. says jail rules. 1. No escaping. Neutíkat. Jo, tak to je důležitý pravidlo ve vězení. Neutíkat. Watch your boots in here, son. It's like a swamp. Without the clean parts. I don't remember this place being so leaky. They finally installed running water. Mají tekutou vodu, teda tekoucí vodu. A dobře, tak takhle prozkoumí uličku, tak se pojďme podívat do uličky. Co tady je? Tady je nějaký šílený clown. Tady jsou co? Tady jsou nějaké zadní dvířka. It seems to be stuck closed. Zavřené zase do vyšší ulice a ještě dál nemůžu. Tekutou vodu, ano. Pozor na to. Pozor na to. A tady jdeme kam? Seberte kartu. Jo, to je určitě do té chytré knížky, že jo? Tak počkejte. Tady máme nápovědu, to nechci, ale tady máme vědomostní hru. Tak, to mi připadá jak nějaká taková ta knížka, do které se lepily ty různý nálepky a tak. Kdo měl v Opičím ostrově 2 loď se skleněným dnem? No, Fox Kyongu, to bys nám mohl poradit, ale my se to tady dozvíme, pokud už to někdo neříkal a já jsem to neminula. Blood Island je domovem hotelé polévky, pobřežní kadeřnictví, stanoho útulných krypt a piráta Krvavý nos. Tam by sedí ten krvavý nos. Jakože tak, když bych se nad tím logicky zamyslela. A nebo je to chytáček. Tak a čí je tohle sídlo? Guvernéra. Na jakým útesu je? Dobrý večer, Carla. pane guvernére. Wow. Tak, to je Borka. Guybrush Threepwood. Carla. Ahoj Maťasi, krásný večer, vítej, jak se máš? Jak tak. A tak vytas. Hello, Swordmaster. Prepare to taste my blade, you washed up hack. Cokoliv kromě tvého vaření. Kdy jsi naposledy When was the měla last time you had a bath? Ha! That was marginally clever. It's nice to see you again. You too. Nikdy ses neměla vzdát titulu mistra meče. Jak tě baví guvernérství? How's the governorship treating you? It's not as straightforward as I'd hoped. For some reason, you can't just tell everyone what to do and assume they'll do it. That's new territory for me. Not for me. Maybe I should be pesek tam leží. I heard from your wife. She's coming by to talk about scurvy legislation. I assume you're involved with that somehow? Elaine to zvládne, nepotřebuje mě, mám svůj vlastní projekt, nejsem automaticky zapojen do všeho, co dělá Elaine. Jen protože jsme manželé. Elaine said that program is being hampered by Captain Madison. Not the legislative part, just the public funding. The town was in a bind a while back, and that so-and-so, Captain Madison, saw an opportunity. She lent us the cash we needed, but now we're up a creek paying the interest. Things like social programs, waste management, and town maintenance are all on the back burner. I like that woman less every minute. Jo, takže ona to udělala schválně, taková lichvářka. Nezadotovala, ale teďka má takový výdělky na tom.
nehorázný. Takže sídlo se příliš nezměnilo. Hledám tajemství o pičí ostrova. Už mi někdo musí dát ty peníze, abychom mohli zasponzorovat tu naši expedici. Budu potřebovat posádku. Máš zájem? I'd rather swallow a live badger than crew with you again. No offense intended. So, unlikely but still possible? No. You want a crew, go down to the docks and hire one. Is there a government program that funds expeditions to find secrets of Monkey Island? Oh, gosh. You're too late for that one. We canceled it last year and diverted the funds to build a habitat for the rare Caribbean whining leech. Darn. There's a ship at the docks that's headed for Monkey Island. I think you're talking about LeChuck's ship. Do you want to go to Monkey Island or don't you? Jo, takže my budeme muset jít s LeChuckem. Neříkejte mi, že my se budeme muset nějak jako přestrojení a nalodit na jeho loď, abychom se dostali na Monkey Island. Dobře, tak co tady má? It's a lot of work being governor. I like your stuff. I guess it's a dog? Please, take that and throw it away. It was a gift from the Earl of Thickwater, who is a contemptible pig. Dobře, nějaký, já ho chci vzít. Tak, máme plišáka, dostali jsme plišáčka. Můžeme jít nahoru, možná se budu toulat podobně. Stay out of my bedroom, Threepwood. Tak nemůžeme jít k ní do ložnice, to je škoda. Stay out of my bedroom, Threepwood. Tak, co je tady? Přísady? It's a cookbook. It has 4 stars, but it looks like they're for difficulty. To si nemůžeme vzít. The blurb says it's a solid if somewhat predictable story about a roguish pirate and a doomed romance with a woman of station. Can I borrow a book? You've got a lot of nerve asking that. You never brought back the last book you borrowed. I had to buy another copy. You never even apologized. I'll pay for it. I don't need your money. Tak budeme se říct, že se omlouváme. You never brought back the last book. You never even... Tak dáme, promiň. Yeah, I'm hearing the words, but somehow they aren't helping. I need more than that. Aha, tak potřebuje víc než to. A my ani nevíme, kterou knihu si můžeme půjčit. Tak popřeskakujeme to a dáme... Úplně jsem zapomněl. Of course you did. You think like a cow. Takže nám to nepůjčí. Budeme potřebovat něco většího. Strč do lahve. Já jsem úplně přemýšlela, co mám strčit do lahve, ale ona se jako strč jako zhodí. Je, ona se hejbe. Tam je reálná voda a ta loďka tam plave, tak to je rozkošný. To bylo hezký, co? Tak zpět do vnitrozemí ostrova. Takhle vidíme mapu. Les. Můžeme jít do lesa. A kam je tohle? Přes 1000 důl. Warning. The dark forest ahead is deadly and twisty. Maps are highly recommended. Doporučujeme si vzít mapu. Jasně. Je tam vody. Fuj, masožravá rostlina. A classic specimen of Alata needlius, a carnivorous vascular dicot known for its tasteful coloration, slight wiggle, and loads of tiny, sharp teeth. Ooh, purple flowers. Tak pojďme doleva. Hele, svítící houby. Nemůžu si vzít had. I'm hopelessly lost without a map. Aha, dobře, takže bez mapy to prostě nebude. Takže potřebujeme mapu. I'm hopelessly lost without a map. Vždycky tady na té straně. Oh, I used to love these when I was 6. Muzeum pirátů. Tady by At Chamber of Commerce Midnight Luncheon. Back shortly. Okay, obdivuji I used to love these when I was 6. Until I got trapped in one for 2 days. I think they're illegal now. No my potřebujeme teda v tom případě nějak udělat to, aby nebyla ta půlnoc, aby všichni jako nedávali tu půlnoční svačinku. Ještě můžeme jít někam jinam. Co když půjdeme na tu lečakovou loď? How clever. Expedition to fabled Monkey Island. Crew positions available. Serve under LeChuck, the most fearsome pirate on the 8 seas. Equal opportunity employer.
Inquire here. Looking for a job? Step this way. The clipboard in your hand says you're the quartermaster. The crew says I'm the quartermaster. Clipboard doesn't get a vote. You look like a guy without many options. You want a job? I'm short of swabby. LeChuck's an equal opportunity employer. Even humans are mostly tolerated. Určitě se rád stane uklízečkou. My budeme potřebovat určitě ten mop z té hospody, z té kuchyně. Máš něco pro starší? Ne, děkuju, dávám dohromady vlastní výpravu. Ahoj, Dano. Krásný dobrý večer, vítej. No tak já bych si možná zeptala, jestli má něco jako... Well, I need a second mate, a bosun, a ship surgeon and a gunner. Do you think you're qualified for any of those? Já bych byl skvělý lodník, a co takhle lodní chirurg, mohl bych být střelec. Druhý důstojník, co je lepší, já bych byla asi lodní chirurg. Ne, druhý důstojník. I could be second mate. Do you honestly have any idea what a second mate does? Goes to store openings and funerals and waits for the first mate to be incapacitated? I thought so. How about ship surgeon? I assume you have some kind of medical degree. Is that a definite requirement? Sorry. Tak bychom mohli být skvělý lodní. Exactly what qualifications have you got for that? I can hold my breath for 10 minutes. Jak jo, hořel ten borec. Okay, maybe 8. Don't waste my time, okay? Tak můžeme být I could be the gunner. Oh, I'd be great at that. Boom, boom. You look a little scrawny. What do you bench? Bench? No problem. I sat on one for 12 hours once. I can take it. I have a lot to do today. Tak uklízečka by možná not so bad after all. The only requirement is that you bring your own mop. If you've got a mop, job is... Hey, wait a minute. What's your name, sailor? John Smith. John Smith. Uh-huh. Odkud to jenom je? LeChuck gave me a blacklist and you're on it. In fact, you are the blacklist. I'm sorry. Can't hire you. You're obviously Guybrush Threepwood. Well, that's a slight hitch. I'm confused. Didn't you say you were gonna get your own ship? Yes, but then suddenly I thought, why bother? I wanted a ship and a crew. Here was a ship and a crew. Ripe for the taking. All I had to do was get on board, wait for the right moment, and strike. Strike? Mutiny the crew, seize the ship. Be a pirate. Except they wouldn't hire you because they knew who you were. Yeah, that was a problem. Also, I needed a mop. Tak mop víme, kde sehnat, ale musíme ho trošku předělat. This isn't one of those party cruises. Say what you want about my evil, horrible nemesis LeChuck, but he does know how to stock a ship. Musíme ho trošku jako vyšperkovat, aby vypadal malinko jinak. Takže mop víme, ale budeme muset Why was Wally in such a hurry? He wouldn't sell us out to Madison, would he? I believe he needed to relieve the pressure upon him in a different way. Aha, něco jsme se dozvěděli od těch slečen. Hele, co to je za chlapa? Hi, Cobb. Hard to believe after all these years you're still here. I was declared a historical landmark. Prohlášen za historickou památku. Ten je na tom ostrově tak dlouho, že ho už prohlásili jako historická památka. Já se teďka dívám, z toho je brčko, nebo je to žabí noha? Ne, teda řekni mi o Loomovi. I'm so sick of pirates asking me about Loom. Get lost. On to má na sobě. I am Loom. Zeptej se mě na Looma. Jo, takhle. Ask me. Morty, co řveš? Nice talking to you. Yeah. It's those 3 clowns at the back table. Tak, zkusme znovu ty piráty. Are you sure I can't persuade you to back my expedition to Monkey Island? Let's pretend I was really considering this. What sort of pirate qualifications have you got, exactly? Porazil jsem ducha piráta LeChucka a dokončil jsem 3 zkoušky se svým důvtipem a řeším spoustu zahádek. Mám skvělý smysl pro humor. Dokončil jsem 3 zkoušky. I completed the 3 trials. Trials? It's how they used to make their bones in the old days. Well, I was a director of combat operations for the British Navy, and I've written 2 books on ship-to-ship tactics.
I'm a founding member and co-director of the Red Fleet and hold records for civilian casualties from San Domingo to Venezuela. I'm an expert in 17 forms of hand-to-hand combat, 3 of which I invented. I served with Bellamy, Cheech, and Roberts before they each met an untimely end that I might have had nothing to do with. Just so you know, this is the kind of resume we expect. Oh. OK. To znělo docela nebezpečně. Tak se pojďme podívat, jestli si můžeme vzít tady ten smeták. Well, it's tajně definitely a utéct se mop. smetákem. I said not to touch that. You don't use someone else's mop. Why not? The mop is the formal tool of a cook. Not as clumsy or random as a dish rag. An elegant tool for a more civilized cleaning. You cannot hope to succeed with the mop of another. I can't? You must construct your own. A single, perfect instrument that you will keep and use for a lifetime. Well, let's hope it doesn't come to that. Once you build it, the mop will become your constant companion, your tool, and a ready means of defense against spills of all kinds. Build it? The wood is the heart of the handle. The heart is the handle of the cook. You are one. Not helpful so far. You must find a particular tree, strom, který je vhodný a pro tree násadu uniquely smetáku. suited to the handles of mops. Carve your handle from a limb of that tree. Lude, ty kadlo, děkuji. Všechny si probudil, všechny si právě probudil. Jinak ahoj Krtku, krásný dobrý večer, dámstvo, panstvo, tvorstvo, netvorstvo, jak se dneska máme a daří se. Mně se daří výborně, co tobě Krtku a děkuji Kadlo. A dej kapsičku, už měl. Ty Star Wars reference na postavení lightsaberu jsou docela klišé, ale hezky podáno, náhodou moc pěkně podáno. A co hlava smetáku? Oh, you have to have one, of course, but pretty much anything will do. It's mostly about the handle. A How do I find the mop handle tree? I can't tell you exactly where it is, because this is your own personal journey. To není jako Hobbit, jakože jedna kapsička, druhá kapsička. Připomeň mi, tak z jakého druhu? What kind of wood is the tree? That is something you must discover for yourself. Oh, right. Are you sure I can't just buy a mop? Yours, for example. No, you've got to make one. Trust me on this. První půlku kapsičky možná, ale kde je druhá? Už každý dostává jednu a já jim je dělím na 2krát za ten den, takže jako každý sežere celou kapsičku. Ale jsou to frfni, protože ne každou prostě baštějí. Když jako jednou jí baštějí, na podruhý nebaštějí, takže jako jsou to potvory. Ale Mortičkovi teďka musím dávat ve zvýšený formě takovou tu maltovací pastu, malbastu, protože... Okay, I guess I'll do it. What's wrong? You gave the story the wrong title. It should be called Mop Quest. When do we get to the piratey parts? Well, even the coolest professions involve more mopping up than you would think. It seemed crazy to me at the time too, but don't forget, it was all so I could board a ship, take command, and sail to Monkey Island. But first, I had to make a mop. Že nemůžeš koupit ty z Rossmana za 10 korun, z DMka. Ale beru i z DMka, mám i nějaký jiný objednaný a mám i jiný doma a tak. Jako, I remember that stench as if it were yesterday. Pleasantly scorching hot. Tak je tady ještě něco dalšího, co bychom mohli využít? Ne, tak bychom měli jít do toho lesa, ale my bychom potřebovali počkat. A nemají oni nějakou tu mapu, kterou bychom si mohli vzít? Musíme někde každopádně... I'm gonna find the secret of Monkey Island. Don't sound much like pirating to me. I'm gonna find the secret of Monkey Island. Good for you. A myslíte, že už budou otevřené ty obchody, když už se tady poflakovaly ty dvě ženský?
které byly z těch obchodů. Jo, už je otevřeno. Hele, tak počkejte, pojďme. V té vyšší ulici jsme chtěli jít. A pozor. Dozvěděl se o tom, že jsme na ostrově. LeChuck, sir. Just thought I'd pop in and let you know. Preparations to set sail are almost done. You have all the supplies for the spell to get to Monkey Island? Check. Squid ink, chickens, kalmarový brimstone, kuřata, cinnamon, síra z blood, kuřete, mint, opičí krev, máta a an annoying otravná skull. lepka. Well done. Mark yourself down for one less lashing this voyage. Funny story. Guybrush Threepwood tried to sign on to the crew. Threepwood? He must be looking for the secret too. That guy steals all my best ideas. Have him killed. Nechte ho zabít. Let him live. I want him to see me sail off for Monkey Island knowing the secret is lost to him forever. Sure. I want to bring this up one more time. Is searching for this mythical secret of Monkey Island a good idea? Should we be out terrorizing the high seas, instilling fear, creating mayhem, being more on brand for LeChuck? I've had enough of you questioning my orders. Finish loading the ship, and whatever you do, don't let Threepwood on board. Very well. Dobře, tak co teď? Jsme chtěli jít? Kam jsme chtěli jít? Nás to už nepustilo do toho klíčnictví, protože už bylo zavřeno. Welcome back. Oh yeah. Tak můžeme se zeptat jí na něco. My co máme? Můžeme jí dát třeba toho pejska? I'm Guybrush Threepwood. Pleased to meet you. I'm Locke Smith. You're kidding, right? Nope. And before you ask, yes they did, yes it was, and they really, really wanted me to follow in the family business. Tím nemluvili. Opravdu umíš vyrábět klíče, vypadá to jako kouzelnický trik. Kdo je ta Who's the old strapačka? lady in the window across the way? Jsme s ní nemluvili. You mean Whitey Bones. She used to be the Undertaker here years ago. Seems to know a lot of things that maybe don't quite fit together. Can you really make keys for stuff? That seems like a magic trick. Modern locks have serial numbers that tell me all I need to know. No tricks necessary. Just information. A to je divné, že můžeš... Seems wrong that you can make a key from just the serial number. It's a failsafe, in case people lose their key. You know how people are. Dobře, ale když někoho chceš vykrást, tak přijdeš, hele, seriové číslo 85, něco. A... Aren't locks way less secure if all you need is a number to get a new key? That's why you should never share the serial number with anyone. Takže budeme vědět, co se stane, když ztratíš klíč a sériové číslo současně. What happens if you lose your key and the serial number at the same time? The numbers are usually engraved on the locks, just in case. And if you lose the lock, chances are you don't need a new key. Chytrý. Jak dobře jo, protože What's to stop me reading the serial number number on someone else's takže my tomu lock vězni and budeme having a muset key říct, made? ať nám The řekne numbers číslo. are printed small enough that you need a special tool to read them. A Only a nebo- pro would have a tool like that. Aha. Can I borrow your lock serial number reading tool? My magnifier? Not a chance. I could be drummed out of the union for that. If you want to play locksmith, you'll have to look elsewhere. Aha. Tak, jak How well do dobře you know znáš tu Whitey paní, Not well at all. But she's been living near my shop for quite a few years. She was across from my old location, too. But she moved when you moved? I'm sure it's just a coincidence. Jo, naprostá náhoda. I think I'll browse around a bit. Try not to touch anything. I've got a system, and I don't like it disrupted. Dobře, co bychom tady mohli ještě udělat? Už jsme se dozvěděli pár víc věcí než předtím. No, tak jdeme ven. Verča má jinak monitory, nebo kam kouká? Co? Tady koukám na vás, tady koukám na hru. Mám to pořád stejný. Things are not what they seem.
The note says, forced to close. Thanks for the memories, but cash would have been better. To bych chtělo najít nějaký sklíčko, nebo nějakou jako něco, co by šlo použít jako seems to be stuck closed. No, připadá, že koukám nějak jinak jako... Tady koukám jakože na vás. Tady koukám na monitor, ale nic jsem s tím nedělala. Aww, this is where I risked my neck for Elaine, and she showed me she only needed me to risk my heart. Tak, also, zkusme jít ještě tady ke guvernérovi, určitě. Jen se na nás nechce koukat, protože tvrdíme, jako, že jsem tě nepozdravila, Ali. Tak to myslíš. Ahoj, Ali. Ahoj, ty to myslíš takhle. Já to sice čtu, ale nepozdravím. No to jsem teda. Ahoj. Stay out of my bedroom, Threepwood. I've seen that same painting on... Elaine told me that's Lauder Neckbeard, second governor of Melee Island. His overly strict morals and overly lax regulatory policies helped make the island what it is today. I should let you get back to governing. Yes, you should. Velká kniha map pokladů, nekonečný příběh, voodoo triky, které můžeš dělat doma sama a bojové strategie od hloupé kapitánky Madison. Přísady od Fabi Lefay. Já bych chtěla tohle, tu mapu pokladů. Can I borrow a book? You never even I'm sorry. Yeah, I'm hearing I need... Aha, potřebuje víc, no tak nic. Tak ani tohle nestačí. Dobře. Dobře. Hele, co si myslíte? Co bychom měli udělat? Protože v lese nám to taky... V lese... Počkat, my můžeme jít možná do toho muzea? Už je tam otevřené, ne? Yes, už je tam otevřený. Tak, tady se určitě něco nového dozvíme. To jsou totiž ta, co šla předtím s ní. Kočky v I also edit the Pirate Times newsletter. Here, take my business card. Thanks. The museum showcases the largest collection of pirate memorabilia in the Caribbean. Or on Melee Island at the very least. The provenance of each item has been very carefully researched and fact-checked by myself and my team. Feel free to explore. And if you have any questions, just ask. Odtud jsem taky brávala krtku, jo, i s tama to vyjde docela dobře. Já většinou tak jako, když narazím na nějaký dobrý třeba v akci a podobně, tak to beru. Někdy na Alze, někdy takhle, někdy normálně v obchodě. Oh, that. Yeah, that was an unsent love letter written by Elaine Marley while she was governor of the island. What? Elaine? The recipient was referred to only as Plunder Bunny. That's me! It was a really touching letter. Unfortunately, I put the candle too close to it. What did it say? Tell me what she said. Oh, you know, love letter stuff. Honestly, I don't remember a word of it, but it was touching. Thanks a lot. Ale bylo to dojemný, to buď rád. Promluv si se strážným papouškem. I shouldn't bother it. The display case is locked. What can you tell me about this eye patch? That's the pride of the collection. It belonged to Captain John Laney, the pirate of 1,000 faces. Supposedly, it had voodoo powers that would disguise him. I tried it on though, and nothing happened. Děj bohužel nepatří k této hře, já jsem to chtěla vypnout na začátku streamu, ale tím, že jsem se musela přepnout, nebo prostě přihlásit do Streamlabs a oni tam něco změnili, tak po mně chtěli odkliknout nějaké další podmínky a to jsem nechtěla dělat úplně v rychlosti, aniž bych si to přečetla. Takže jsem děj nemohla vypnout, bohužel, takže je to ještě k té původní hře. That map looks familiar. That's 1/4 of the original map to the treasure of Big Whoop. I got it from the cartographer on Low Street. Apparently, he was somehow involved in the search for Big Whoop. About all Wally managed to do was get kidnapped by LeChuck's henchmen. That's not the way he tells it. I'm just trying to help. Thanks. I've got it under control. Aspoň konečně vidíme, co jsme předtím hráli. A teď předtím to tam bylo. How on earth do you have that note? Od začátku té minulý hry to tam That's bylo. very interesting. That was found, tucked inside of a book at the Fat Island Library. It's the actual note, left by the ghost pirate LeChuck when he kidnapped Governor Marley. I know what it is. The lookout handed it to me just before I finished my 3 trials. I was crushed, but undaunted. I gathered a crew and I sailed to Monkey Island to save her. Not that she needed it, as it turned out.
Wow, man, you're really into this. I've got a role-playing group on Thursday nights. You don't believe me? It's not a question of belief. Never mind. It's not important. Nálze mají všechno, no, to je pravda. A skoro teda všechno, ale náhodou je super, že když to prostě objednáš do půlnoci, tak to tam většinou na druhý den je. A to vezou prostě s kamakoliv, takže to je úplně jako geniální. Když je to ke správné hře, tak to nikdo nepoužívá. Bylo, ale nikdo se na to nepodíval. No vidíš, a když tam není, tak naraz se na to někdo chce podívat. Hele, sklad. Jídlo pro papoušky. Vezmi si směs na sušenky. To by se mohlo líbit té paní. Seber kartu, jakože ona říká, že má poslední sušenky. A my bychom jí teďka mohli dát další. Especially fortified for the healthy parrot diet. A to je ale pro papoušky. Tak to bychom mohli dát tady tomuhle papouškovi, abychom ho mohli nasytit. It doesn't seem interested. Aha. What's the significance of the peg leg? That belonged to the infamous peg leg Patty. She used to hide a spare cutlass in it. In case of capture. Pokud nebude Sadly, jako ta that's the reason she's no longer with us. Nějaký sušenky, sírový. A ty bych si taky dala. Kus stružky. What's this melted lump of metal? It used to be a mug. It was melted by some kind of acid. It was found in the Melee jail many years ago. Hey, I did that. I had to keep pouring the grog from mug to mug because it was melting them. I had an armload of mugs and I juggled them all the way from the scum bar to the jail. Also, I could get Otis to join my crew. Not my greatest decision in retrospect. That's a pretty wild story. I'm telling you the truth. I'm sure you are, but it just doesn't quite square with the official record. So it's hard to substantiate. Substantiate? You've got an eyewitness. Eyewitnesses are notoriously inaccurate. Human memory is plastic and suggestive. Not yours, apparently. No, of course not. I deal in facts. Co jsem chtěla říct? Is this a left hook or a right hook? That once belonged to the dread pirate Meat Hook. Supposedly he was ambidextrous. Also, he used to live right... A jinak, co jsem chtěla říct, bylo že ty sušenky jsou přece měkký. Co by si dal? Rozdrobíš do kafe. Nebo namočíš do něčeho, ano. To s těma hrankama bylo zajímavé, jak jsme museli po cestu, než došlo do vězení. Další vzpomínka na první díl. Jo, tady to bude protká. Právě those new pirate leaders are real jerks. They laughed at me. A že hodně lidí určitě nehrálo první a druhý díl, když chce hrát. Would you have listened? Of course. Okay, no, probably not. Dostal tě, Tak, co bychom na tom ohni dalšího udělat? Nemůžeme tam třeba upéct ty sušenky? Ne. Máme tady pero. Co můžeme udělat s tím perem? No, každopádně jdeme dolů do doku a jdeme vymýšlet další věci. Musíme někde určitě sehnat... Ježiš, já jsem... Oh no. A musíme určitě někde sehnat ten klacek. Nějakej. Protože po nás to chtělo nějaký to prkno. Tak, teď můžeme jít zpátky tady k téhle čarodějce. Tady někde byla kartička, já jsem ji tady někde viděla. Barvičky, co to je za barvy? Half off. Blue, half of half off. Yellow, half of half of half off. Orange, aren't you glad you're here? A crystal. Yeah, this isn't that kind of game. Not for me. It's a creepy shrunken head with long, stringy hair. I didn't know these were a voodoo thing. They're not. A tady je nějaká kniha. But the tourists like them. Pointy. It is a non-magical ceremonial knife. Nemagický obřadní Very sharp indeed. What's this thing? It's a forgiveness frog. To je žába When no apology will do, give the forgiveness frog. It's like a card, only much better because it's a frog. I've never heard of that before. Are you sure it's real voodoo? No comment. It works. Trust me. Teda, pane Gervant, ještě se zapravil. Převleky. This is a neat symbol. What does it mean?
that used to contain magical disguises. But alas, they have all gone. Yeah, it's too bad you're sold out. A magic disguise seems really useful. There's always the famous eye patch of John Laney at the... I'm sure the magic has worn off by now. Budeme mít převlek a pustí nás na tu loď. No, to je dobrý. Tady je nějaká socha, dárkové předměty. Ale teď jsem si říkala ještě jako, že by tady mohlo někde... Počkat. Neprovokuj ho, nebo po tobě ty zuby hodí. It's an unusual safe with 5 keyholes. Alas, the safe is not for sale. I'd need a lot of keys to open that. Hodně klíčů, abych to otevřel. Aha. OK, tady jsou ty mapy. Tam jsme se předtím nemohli dostat, tak pojďme k mapám. Tady je... my budu potřebovat tu věc na to oko. Monokl. A to budeme mít na ten zámeček. Nice to see you again too, Wally. Whatever your last name is. I spent years in therapy getting over being burned, blinded, blown up, abandoned and marooned because of you. Yeah, good times, huh? You're lucky I'm past all that and am running the best map shop within the Caribbean and beyond. Neměl bys náhodou mapu k tajemství opičího ostrova. Hledám strom, ze který bych mohl udělat hloupý stupid map from. Have you got a map for that? So the cook has sent you on one of his spiritual journeys? Been a while since I made one of those mop tree maps. What kind of tree is it again? I don't know. A wood one? That's okay. Just bring me a sliver of the wood and I can work it out from there. I'm that good. Takže my se budeme muset odštípnout kousek z toho jeho smetáku. You have a lot of maps in here. We've got so many, you need a map to find them all. A little cartographer humor. Yeah, I'd forgotten how funny it was. Looks like the shop across the way is in trouble. The high-stakes, ego-driven world of pirating is changing, and dark magic is taking over. Voodoo magic is fun and all, but it's not what the new generation wants. Me? I'm on the bleeding edge and making a bundle. I'm about to franchise. Bye. Dobře. Bye. A já bych si chtěla vzít monokl. They're like glasses, only way less convenient. Ooh, look behind you, a 3-headed monkey. Oh, please take one. I use them to promote my business. See, it says maps and more on the edge. Thanks. Hezký, takže nám to dal. Tady jsou nějaké mapy. Wally, can I have one of these maps? Absolutely. If you pay for it. Never mind. It's a map on a fan. It's maps wrapped in maps. Hey, Wally, what's with the window ladder? I use it to keep an eye on the neighbors. Hlídání sousedů. Takový špicl. Nízkonákladová The first rule of piracy is never buy a used treasure map. Jaká krásná This one looks nice. Okay. How much is it? Oh, that one? Too much. Dobře, tak. Podívej se na That looks like a treacherous voyage. It says rating, cursed black diamond. I had a map like this one. This must be Trouser Island. Actually, Mr. Threepwood, it's... Yep, Trouser Island. This map shows both sides of the globe. It's twice the value. Čauky, krásný dobrý večer. Looks chilly up there. It's a long, small map. Dobře, a co dál? Kaligrafické nástroje, globus, tady je nějaká ryba. Tak, máme ten monokl. V tom případě bychom měli jít teďka. Já bych šla možná, kdybychom použili ten monokl na tyhle dveře, ne. Tak půjdeme do toho vězení a použijeme to na ten zámek v tom vězení. Hey, kid. Tak, hele, když to vezmeme takhle. How's your day going? A podíváme se na to. I can read the serial number. I'll write it down so I don't forget. Super. I od těch druhých, tam říkal ale, že to je smazaný, že? Pokud se nepletu. Most of this serial number has been rubbed off. Většina byla setřená, tak ale nenašla se další žába, aby ti Karla odpustila. Ale můžu to vyzkoušet, třeba to od ní potom bude koupit, ale nešla Hello, jsem. Mr. Brush. Hi.
my chceme vyrobit krček. A za sušenky, že jo? Can you make me a key from this serial number? Sure. Good choice on the lock. These are really sturdy. It's the same kind they use over at the jail. Prostě vybušilo ten klíč. What a coincidence. I had no idea. A zadarmo? Zadarmo? It doesn't seem interested. OK, tak to bude pro někoho jinýho. Takže můžeme pustit našeho kamaráda z vězení. Hey, Guybrush! Hey, kid! Tak pojď ven, kamaráde, pojď ven. They say the only real prison is the one in your head. But take it from me, Ale that's a load of barnacles. Otis, the authorities have reconsidered your case and decided that you should go free. I'm very grateful to the authorities and will not mention their name should any awkward questions be asked. Good luck, Stan. I hope you get acquitted. Oh, it's in the bag, friend, but thanks. I'll stay on this side of the bars, just in case. Tak a nemůžeme použít ten zámek i na ten jeho? No thanks, I'm about to be acquitted. Escaping looks bad. Tak ten nechce. Ten doufá, že bude zproštěn viny. Tak jeden náš kamarád je venku. V tom případě potřebujeme jít... Počkat, a když se podíváme na tu poznámku... The note says, forced to close. Thanks for the memories, but cash would have been better. Looks like a volcano island with horns that swallowed a basketball. All keys are gold. It's the way of keys. Všechny klíče jsou zlaté. Já neumím odpovídat. Takhle, jsem primitiv. Co? Dome, čau. Ale můžeme teďka nějakým způsobem... A jo, jde to. Máme žábu. It can help someone forgive even very old transgressions. Dobrý tip. Co jsme mu dali, když nemáme žádné peníze? Tak a zkusme otevřít. I'd need a lot of keys to open that. A nemůžeme vyzkoušet tady tenhle? This key doesn't fit. Dobře, a my to můžeme udělat tak, že se podíváme tady tímhle, určitě, ne? Scrollwork is nice, but there are no numbers here. A poznamenal se aspoň ten ornament? Pirate Times, editor Conrad Lee, ready to publish your unrecognized genius. Scrollwork is nice, but there are no numbers here. Tak třeba nám to vyrobí podle ornamentu, ale asi ne. Dobře, teďka můžeme jít za Karlou, protože máme tu žábičku. Mně to připomíná Donkey Island, nebo jak se to jmenovalo? Monkey Island. Donkey Island. Počkej, to tady někdo vlastně říkal, že nějaký ostrov a že to byla česká hra. Oslý ostrov nebo něco takového. Tak, dáme žábu. This is for you. Monkey, tak tohle je Return to Monkey It's a forgiveness frog, no, to je to samý. for when words aren't enough. You haven't even bothered to write anything personal on this frog. That's just rude. I reject your frog. Odmítá, cože ta žába by měla být úplně kouzelná. Tak dobře, tak tam něco napíšeme. Omluvu. Milá Karlo. Dear Carla. Promiň, že jsem... Sorry for losing the book I borrowed. Uvědomuju si, že jsi tak... Oceňuji, že jsi tak upřímná, vážím si toho, jak se obětavá, obdivuju, že jsi tvrdá na měkké, uvědomuju si, že jsi tvrdá na tvrdé. I appreciate that you're keen on bluntness. Spíš jsem měla dát, že to... Já vím, že jsi ještě milejší, než o tobě lidé říkají. And I always tell people how nice you are. Please accept my humblest apology. Tak jsem zvědavá, jestli se to povede. I promise to do better in the future. Tak Karlo. Tak Karlo, tady máš žábu. This is for you. Dear Carla, this is a nice sentiment, but the only personal thing you got right in here is my name. I reject your frog. Tak musíme znova. Mně to připomíná Palworld. Tak znova. Drahá Karlo. Dear Carla. Omlouvám se za ztrátu knihy, kterou jsem si Sorry půjčil. for losing the book I borrowed.
Vážím si toho, že jsi tak I obětavá. value that you are dedicated to dedication. A vím, že jsi ještě And I know milejší, you're než really tobě nicer lidé than people say říkají. you are. Please accept my humblest apology. I promise to do better in the future. Tak nevím. This is for you. Dear, this is a nice sentiment. And one thing you can do. I reject your... OK. Sorry, já nemyslel ten Origo, to byla česká vykopávka, asi když Xiaomi napodobuje Apple, tak to byl ten Oslý ostrov, no. Vše mi připomíná Palworld, můj život nebude už nikdy stejný, jako před streamy z Palworldu. Není nic lepšího, než střelit Charmandra. No. Hele, dobře, tak. Ne, nechci nápovědu. Jak to uděláme? Hele, počkat. Milá Karlo. Dear Carla. Ztratili jsme její knihu. Promiň, že jsem tě jednou naštval. Sorry for losing the book I borrowed. I realize that you are tough on toughness. And I always tell people how nice you are. Please accept my humblest apology. I promise to do Já si better in myslím, the že future. bychom tam měli dát něco jiného, no. Musíme to poskládat ještě z nějakých dalších věcí, hele. Musíme se ještě This is for you. promluvit. Ještě přijdu, budu se těšit. Dear, this is a... But the only... I reject your fraud. Sakryš. Tak počkejte, podíváme se tady. Vláda It's vakci. a lot of work being governor. Když si promluvíme s Karlou. Can we try the frog again? Aha. Dear Carla, this is a... But the... I reject your fraud. Takhle se to dá udělat ještě taky, jo? Mhm. Can I borrow a book? You never brought back the last book you borrowed. You never even apologized. I'm sorry. Yeah. I'm hearing the word. I need more than that. Dobře, tak co si myslíte, že bychom na tu žábu měli napsat? Takže, drahá Karlo, to víme, že máme dobře. Dear Carla. Promiň, že jsem tě jednou naštval, ale tak jako omlouváme se za tu knihu, že jo? Sorry for losing the book I borrowed. Tak tady bych asi řekla, že tohle. A teďka jsme měli tohle i tohle, tak zkusíme, že jsi I tvrdá na admire that you měkké. are hard on softness. Všichni říkají, jak jsi hodná, vždycky lidem říkám, že jsi milá a vím, že jsi ještě milejší, než o tobě lidé říkají. And everybody says how nice you are. Please accept my humblest apology. A teď co? I když to vlastně nebyla moje chyba, slibuji, že se v budoucnu polepším, implementoval jsem systém připomínek. Ty mě sakra děsíš. Tak jako úplně logicky bych dala tohle, ale nevím. This is for you. Jako zdá se mi, že tak jako jedu... Nemůžu si... Ty mě sakra děsíš, asi jo, že? To jako... Milá Dear Carla. Sorry for losing the book I borrowed. I realize that you are tough on toughness. And I know you're really nicer than people say you are. Please accept my humblest apology. Even though it wasn't really my fault. Ahoj Tome, krásný dobrý večer, vítej. This is for you. Dear, not... This isn't an apology. I reject your... OK, takže konec máme... Předtím jsme měli konec špatně, tak ještě jednou. Ještě jednou to teda zkusíme. Jak se máš, Tome, jak se daří? Dear Carla. Sorry for losing the book I borrowed. I admire that you are hard on softness. And I know you're really nicer than people say you are. Please accept my humblest apology. I promise to do better in the future.
Tak. This is for you. Dear, this is a but the Takže I to je reject you. špatně. OK. My se tady sekneme na nějaký blbý žábě. Tak, určitě, dobře, tak ještě jednou. Takže, milá Karlo, ztráta knihy, to si myslím, že musí být přece dobře. A teďka, že jsi tak upřímná. I appreciate that you're keen on bluntness. And I know you're really nicer than people say you are. Please accept my humblest apology. You scare the heck out of me. Zkusíme to. This is for you. Dear, this is a but the I reject. Správně, počkat, takže ona nám teoreticky radí, protože říká, že správně jenom to její jméno. Dobře, takže milá Karlo, v tom případě máme správně jenom tohle. Promiň, že jsem tě jednou naštval. Uvědomuji si, že jsi... I realize that you are tough on toughness. And I know you're really nicer than people say you are. Please accept my humblest apology. I promise to do better in the future. Žába se mi zdá v pohodě. To, co muselo dělat v prvním díle na naučení se všech odpovědí šermířské otázky. This is for you. No tak jo, ale jako, já nevím, z čeho čerpat, víš? To je to nejhorší, že já si teď nejsem úplně jistá, jako kde mám získat ty odpovědi na tu Karlu. Looks like Carla wasn't too keen on getting her portrait done. Nemám tady nějaký poznámkový blok. Kniha vědomostí. Ježiš, já jsem dělala blbost. Ne. Já jsem tam chtěla dát jinou odpověď, ona byla předtím... Vyzkoušet pár kombinací moc to není, ale chce to systematicky. Jak moc to není, teď je tam strašně moc kombinací. Milá Karlo, ještě to dlouho trvá. Tak, omlouvám se, že jsem ztratil knihu, to už jsme udělali snad jako milionkrát stejně, že jsem tě naštval, uvědomuji si, jak jsi tvrdá na tvrdé. A všichni říkají, jak jsi hodná, jo? Takže teďka dáme, já nevím, jestli máme i jako druhou. Even though it wasn't really my fault. Jmenuje se Karla. Jestli mám jako druhou věc správně, jmenuje se Karla, právě, že se jmenuje Karla. A ona nám teďka řekne, jako, co nemá být a co má být minimálně. Jo, takže teďka nám řekne. Druhá část je špatně. What's this about blowing me up? I don't remember it quite like that. Anyway, I don't know why you're apologizing, and I'm not sure you know either. I reject your frog. Karla nebo Karla? C? Má tady Cčko. Dobře, takže... ne. Takže víme, že to je milá Karlo. A musíme se omluvit za ztrátu knihy. To bylo Sorry dobře. for losing the book I borrowed. Takže tyhle dvě věci máme dobře. A teď jsme dávali. Takže půjdeme na první a první, I realize that you are tough on toughness. And everybody says how nice you are. Please accept my humblest apology. Já doufám, že ta první a druhou máme dobře. Even though it wasn't a teď really jako my ty fault. další tři prostě musíme, jenže to je první s druhým s prvním. První s třetím s prvním. První se čtvrtým s prvním. To je jako strašně, to je nesmysl to dělat takhle. Jako. This is for you. Dear Carla, not really your fault? This isn't an apology, it's an excuse. I reject your frog. Jak to jde? Tam je krásný dobrý večer. Ale úplně jako random kombinace asi nejsou úplně dobrý. Jde to teďka jsme se zasekli na nějaký žábě. Sorry for losing the book I borrowed.
I admire that you are hard Dobře, on ale počkej, softness. to máš 4 tady a 3 tady a každý s každým. And everybody says how nice you are. Please accept my humblest apology. I promise to do better in the future. This is for you. To musí být jasné z toho, co nám řekla, ne? Dear Carla, this is a nice sentence, but the only... I reject your... Vzhledem k tomu, že půlka Američanů absolutně neumí vyhláskovat hello, tak je to Karla. 4x, 4x, 3x4 možnosti jen. Let's go, ve 2 ráno to máme. No to je nesmysl. Za mě. Jako nesmysl dělat to prostě... Sorry for losing the book I borrowed. To musíme to někde zjistit. I value that you are dedicated to dedication. And everybody says how nice you are. Please accept my humblest apology. I promise to do better in the future. To nám zase řekne sentiment. Takže my to musíme udělat ještě možná. A co když jdeme implementovat ty? Dear, this is one thing. I reject your... Jo. Dobře. Tak hele, a co když zkusíme ještě jednou? Pak asi budeme normálně jako hantit nějaké informace o ní. Dear Carla. Možná z toho rozhovoru jsem si měla něco zapamatovat. Sorry for losing the book I borrowed. Jo, ale ve hrách to většinou takhle nemá fungovat, takže většinou prostě tě k tomu dovede nějaký vodítko. Aspoň co já mám zkušenosti z her, že úplně jako random hádat je většinou nesmysl na dlouho. I appreciate that you're keen on bluntness. No, kdybych to víc četla, co mi říkali, tak bych si to možná zapamatovala. And I know you're really nicer than people say you are. Please accept my humblest apology. Určitě jo. I've implemented a reminder system for myself. This is for you. Dear Carla, this is a nice sentence, but the only... I reject. Za chvíli si určitě vezme papír a začne si pisovat kombinace, no. Tak jo, hele, dobře. Nemůžeme se s ní jako pobavit znova. Nejsou tady někde zápisky? To je škoda. Škoda, kdyby tady byly nějaké poznámky, o čem jsme se bavili, protože takhle, když vlastně jako úplně si nezapamatujete, jak vám to přesně říkala, tak jste v pytli. Ale a nemůžeme tady se podívat tady na ty dveře? Bychom si to otevřeli. I don't see anything useful here. A škoda. Škoda. Možná jsem si měla z toho rozhovoru zapamatovat, většina mužů, co si nepamatuje ani jméno holky, kterou balili v baru. Minulou noc souhlasí. No, takže nikdo to nechytl? Nikdo to nechytl? Co bychom to měli jako to? A čet si to nepamatuje. No nikdo se nehlásí úplně, jako že by si to pamatoval. Property foreclosed by order of Madison Enterprises. They're having a half off sale. Ahoj Jerry, krásný dobrý večer, vítej. Do you know more about this John Laney guy with the eye patch? Captain John Laney was renowned as the pirate of 1,000 faces. It was said that he could fool his best friend with nothing more than an eye patch. That legend is true, but only because the eye patch he used was filled with much voodoo magic. The eye patch still exists. It is on display at the Museum of Pirate Lore here on Melee Island. If an enterprising person such as yourself were to liberate it and bring it here, I could most likely get it working again. Got it. Thanks. I'll get back to browsing the shop. Act fast. Supplies are limited. Že si můžeme koupit tu kudličku. Oh, I'd like this knife.
An excellent choice. I will need you to verbally agree to a release of liability. Okay. This product is not to be used in the commission of any crime, including vandalism, jailbreak, and theft of ancient priceless artifacts. No problem. Threatening, frightening, stabbing, shaving, or manicuring yourself or another person are likewise considered outside the scope of acceptable use. Oh, okay, I guess. The product is not balanced for throwing. Throwing the product violates these terms and will invalidate the warranty. Whittling, scrimshaw, mumbledy-peg, juggling, and any tricks involving stacking or balancing the product may cause serious injury and should not be attempted by unlicensed persons. Use with breads, spreads, bedspreads, or thread may damage the product. If damaged, the product should not be used. Product is sharp and should not be carried in a pocket, coat, belt, hatband, handbag, shoulder holster, or sheath. At all times, the manufacturer... Dobrý. Oh, is this where I say yes? Yes. Yes. Is there anything I am allowed to do with it? I am not able to answer that question, as it could create Dobrý, stačí, už fakt jako stačí, dej nám ten nůž a pojďme s ním něco dělat. Tak a jinak, pane Gervante, děkuji moc, děkuji za darovaného soblíka pro Jerryho. Ahojky Jerry, krásný dobrý večer a vítej. A dneska mi to nemyslí, jo. Jinak vypadá skoro jako Jolanda, ano. A jinak ještě někdo došel a já se teďka nejsem jistá, kdo to byl, jestli jsem zdravila, ale, tak teď je tvůj čas, teď nám můžeš, počkat, tady je někdo zase upravený pirát, teď nám klidně můžeš poradit. I want the excellent dish I had at the governor's mansion last week. I don't know what it's called, but it was sort of, a hot food. Yeah, but I'm not... It had ingredients in it or something. I'm not your waiter. I already told your incompetent cook this, but he still hasn't brought me my dinner. I don't work here. I'm not a waiter. Hop to it! Right away, sir. Yo-ho. Nějaký namyšlený pirát. Tak pojďme do kuchyně za kuchařem, ten je na tom nějak špatně. Ale pojďme vzít nožík a uřízneme. Stay away from my mom. Okay. Well, you look like the health inspector tasted your stew. Or you did. Worse. Marlin is here. Who? The customer I have nightmares about. He's the only importer of yak fat on the island, so I need to keep him happy, but he makes that impossible. Today he wants me to make him a dish that he ate last week at some kind of event at the governor's mansion. But of course he doesn't remember what it's called or know what's in it or even remember what color it was. He says he thinks it has ingredients in it. I don't have the slightest idea what to make. Tak prostě udělej cokoliv. Řekl ti, kde měl to jídlo, které chce udělat. Kdybych ti přinesl recept, mohl bys to udělat? Podívej, za tebou 3hlavá opice. Oh, look behind you, a 3-headed monkey. I do know a great stew recipe for monkey heads, but I can't think about that right now. Fuj. Tak to bych si těžce nedala. If I brought you a recipe, could you make it? Of course. I'm a cook. See the hat? Oh, where did he say he had the dish he wants you to make? At the governor's mansion. It's probably some exotic, weird Takže to bude jedna z těch knížek, takže my musíme, takže my musíme fakt postupně, my musíme získat knihu z knihovny s těmi recepty, donést to tady tomu kuchaři, on začne vařit, my budeme moct odštípnout smeták, se smetákem budeme moct jít za tím mapařem, ten nám nakreslí kde najdeme ten strom, abychom mohli udělat smeták. Jejda. Co to vůbec za piráta, když nemá dřevěnou nohu a místo ruky hák? Říkal, že ho chvilku nosil, ale jenom chviličku. Můj čas bude až za půl hodiny, až půjdu domů. No za půl hodiny. Ty brdě, to už je 11:30, to já už budu muset končit. Škoda, že ty postavy jsou už nadabované, to by večer mohla předvést svůj skvělý dubbing. Já si myslím, že tady možná jde zvuk vypnout. Ale nevím, jestli by se mi chtělo číst úplně všechno, co některých těch hodně dlouhý dialogy. Dobře. Hele, potřebujeme nějak rozklíčovat tu žábu, jinak já jsem z toho už úplně na větvi. Ale úplně. Nejlepší pirát byl Johnny Depp, nebo jak se jmenuje, byl.
A taky to byl nejlepší ten Greenwood. Jestli to bude i ten třetí z posádky, tak ten hák měl na ruce. Tak. Looks like Carla wasn't too keen on getting her portrait done. Ano. Tak, co dál? Hele, a když zkusíme tady přísady, tohle. Can I borrow a book? You never brought back the last book you borrowed. You never even apologized. Nikdy se za ně neomluvil. I'm sorry. Yeah, I'm hearing the words, but somehow they aren't helping. I need more than that. Carlo. Well, I've come for a recipe. A dish you served at a recent function. It's been described as hot and having ingredients in it. Ring any bells? I do host plenty of functions, but I'm afraid I don't have any idea what you're talking about. Tak. Well, the mansion hasn't changed much. Elaine's style is still everywhere. Even the books are hers. They're my books now, as you well know. I should let you get back to governing. Yes, you should. Sakryš, tak to fakt jako musíme zkoušet. Takže napadá vás tady něco. Co to je za vizitku? Pirate Times, editor Conrad Lee, ready to publish your unrecognized genius. It's soft and extra fuzzy. It's hopeless. I've got a few coins for incidentals. It makes things look bigger. Já vědomosti mi nepomůže. Ahoj JD, krásný dobrý večer. Especially fortified for the healthy parrot diet. Jsem trošku ztracená, takže první máme 100 pro dobře. Sorry for Knihu losing máme the taky book I dobře. borrowed. A teď co? Ona bude hodně nepříjemná, že jo? Takže upřímná. Uvědomuji si, jak si tvrdá na tvrdé, jak si tvrdá na měkké. Tohle bude správně. A všichni říkají, že jsi hodná. Já bych řekla, že a vždycky lidem říkám, jak jsi milá, anebo vím, že jsi milejší, než o tobě lidé říkají. Tohle si myslím, že je správně, podle toho, co si pamatuju. Implementoval jsem systém připomínek. I've implemented a reminder system for myself. Tak, zkusme tohle. This is for Každá you. dobrá část odpovědí se zdá, že jí změní ten dialog. No to se mně nezdá. Mně se zdá, že jako ty špatný to bylo lepší, víš? This is a nice sentiment. But the většinou řekne only tohle. personal thing you got right in here is my name. I reject your frog. Zatím vždycky, anebo když tam bylo něco jako fakt špatně, tak řekla, hele, tohle není pravda. Takže milá Karla. No, když jsem řekla, že jsem ji jednou naštval, tak to nebylo ono. Omlouvám se, že jsem zapomněla na naše výročí, že jsem zapomněla, tak když dáme znova. Schválně, jo. Když jsem tě naštval. I admire that you are hard on softness. And I know you're really nicer than people say you are. Please accept my humblest apology. I've implemented a reminder system for myself. A nebo to mám dát jako úplně špatně, že to není jako omluva? Že se jako naštve z těch jako naštvaných věcí? What's this about blowing me up? I don't remember it quite like that. Anyway, I don't know why you're apologizing, and I'm not sure you know either. I reject your frog. Takže tím nám řekla, že se omlouváme za špatnou věc. V tom případě my musíme se omlouvat za to půjčení té knihy. Milá Karlo, omlouvám se za ztrátu knihy, protože když se omluvíme za cokoliv jiného, tak nám řekne, že neví, proč se za to omlouváme. Tak, teď jednu tady z těchto 4 odpovědí a jednu z těch 3 odpovědí, jako v tom dalším. Když je tak háklivá na ty knihy, tak si myslím, že jo, 100%. Když už jsem měla pocit, že jsem tam vyčerpala všechny I admire that you are hard on softness. And I know you're really nicer than people say you are. Please accept my humblest apology. No a když jsem říkala to, že se polepším, tak to jí taky nestačilo.
A já už trošku jako jsem z toho nesvá. This is for you. Teď mě zase řekne, Dear sentiment. Carla, this is a nice, but the only I reject. Tak, hele, pomožte mi, co tam dávat. Dear Carla. Nezdá se mi, že by to měnilo extra dialogy, akorát když udělám nějakou chybu, tak většinou mě seřve, že to dávám špatně. Sorry for losing the book I borrowed. To je horší boss, jak schody a žebřík. I value that you are dedicated to dedication. And I know you're really nicer than people say you are. Please accept my humblest apology. I've implemented a reminder system for myself. Sentiment. A hotovo. This is for you. Dear Carl, this is a nice sentiment. One, I reject your... Ahoj, alkoholik si. Stay out of my bedroom, Threepwood. Nemůžu to něčím otevřít, třeba tím klíčem. Kniha je správně a pak nakonec bych dal, že se polepšíš. No to už jsem dávala předtím 1000krát. Ne, jako už jsem tady tuhle variantu dělala xkrát. A jako nechci tady úplně jako střílet to od boku. I should let you get back to governing. Yes, you should. Tak. Já nevím. Edgy. Elaine told me that's Lauder Neckbeard, second governor of Melee Island. His overly... I've seen that same painting on a box of frozen instant cereal. Ahoj vodníku, krásný dobrý večer. Vítej. Krásný večer přeju. Není tady ještě něco? I've always thought this looked like my old ship, the Sea Monkey. No prostě na tomhle jsme se sekli. Teď musíme vymyslet tu. Takže milá Karlo, nebo doručené osobě. To není moc to. To není Sorry moc for jako losing the book I borrowed. osobní. With fear and respect, Guybrush. Jakože bychom to dělali úplně od začátku špatně a neměli jsme tam dát Karlu? This is for you. This frog isn't even addressed to me. Okay. I don't know what you think you're doing. I reject your frog. OK. Takže 100% to musíme dát teda Karle. Stejně ti, a jak ti máme pomoct, když ani ty jako žena dokážeš určit, co vlastně chce. Dear Carla. To je ten problém, je to prostě ženská, takže omlouvám se za ztrátu knihy. Tyhle dvě si myslím, že máme opravdu správně. Teďka. Ona bude pěkně přísná a nepříjemná, takže bych řekla, že obdivuju, že jsi tvrdá i na jako ty měkký, jako na všechny. Obětavá, upřímná. Obětavá určitě nebude. Upřímná možná. Tvrdá na tvrdé. Nevím, jestli to není i tím překladem, jakože divným. No. Ahoj, si moje krásný dobrý večer. A všichni říkají, jak jsi hodná. To si myslím, že o ní moc lidí neříká. Vždycky lidem říkám, jak jsi milá. A vím, že jsi ještě milejší, než o tobě lidi říkají. And I know you're really nicer than people say you are. Please accept my humblest apology. Tady to, že se v budoucnu polepším, to jsme taky dávali. Implementoval jsem systém připomínek. Tady tohle se naštve. Tohle určitě dávat nemůžu. Ty mě sakra děsíš. To nevím, co se stalo. You scare the heck out of me.
Ještě bychom vyloučili aspoň 2 poslední odpovědi. This is for you. Dear, this is but the only I reject. Jediná věc, kterou máš správně, je moje jméno. Tak. Ale teď máme dobře i to, teď máme i dobře, když dáme Wally. Tady je to stejný, to nechci. Sorry for losing the book I borrowed. Teď ji naštvem. Sincerely, Guybrush. Teď ji naštvem, protože jakože je to určené jiné osobě než... This is for you. Máš špatně i mé jméno. This frog isn't even addressed to me. I don't know what you think you're doing. I reject your frog. Myslím, že ji musíš co nejvíce polichotit, tak bych to dělal i já. No to jsem taky zkoušela. Já nevím, jestli tohle vyzkoušíme. Že to nám pomůže. A jako pomůže. A to já nechci. Tady je když tak jako záchrana, no. Ale já fakt... Přemýšlím, kde získat jako informace o tom. Jako kdyby mi to mělo pomoct, tak přece můžeme opakovat ten společný rozhovor. To přece nemůže být tak, že si to musíme zapamatovat. Třeba nám ještě někdo něco neřekl. Třeba ještě jako od někoho něco můžeme zjistit. Tell me about that newsletter of yours. The Pirate Times. We publish pirate news, pirate stories, pirate poetry, all things piratey, really. I'd see you wear a peg leg, despite having both of your original legs. Just part of the docent's outfit, for the tourists. Kids always want to try it on. That's charming and creepy at the same time. This is a museum for people who think attacking ships and murdering the crew for profit sounds fun. Touché. Tak, máš mapy lesa. Do you lesa? have maps of the forest here? No, that's not really what we do. Try the map shop in town? Jo. Your museum is quaint. Thanks. It's been a personal passion of mine. I'm nuts about old-timey pirate stuff. Old-timey? Being around it really makes you feel like you're a part of something. Doesn't it? I am part of something. Exactly. Are any of these things valuable? The security parrot isn't just here to look piratey. John Laney's eye patch is irreplaceable. It's the highlight of the collection. Amazingly, I got it at a yard sale. I'm Guybrush Threepwood. No kidding? Wow! Are you named after Guybrush Threepwood? I guess you could say that. Nice. I'm going to find the legendary secret of Monkey Island. Oh, that's excellent! Super retro. If you need a place to display it, I know a convenient museum. Dobře, tak tady jsme vyčerpali všechny možnosti. Tell me again about the eye patch. It belonged to Captain supposedly. Já chci se podívat tady tímhle na ten zámek. Well, the numbers are a little clearer, but still too tiny to read. Aha, tak na mě je to příliš malý. It's a working parrot. I shouldn't bother it. No a tohle mu taky nemůžu dát, nezajímá ho to. Dobře, tak já nevím. A tady potřebuji mapu. Jo. Takže když opustíme les, ještě v loděnici, a tam jsem asi nebyla, že? V loděnici je asi totiž někde jinde. What happened to Stan's previously owned vessels? The assets of this establishment have been seized to settle a class action lawsuit. Have a nice day. It says Tan's previously owned vessels. So sad. Stan's used to be the best place to buy used ships. Dobře, tady jsem ještě nebyla. There was a time when every mooring would be filled with one of Stan's used ships. Stanovy ojetiny. Divná It's a dried up old sea sponge. To je houba. Zamysli se nad kotevním patníkem. Ještě můžeme jít, podívej se na měsíc. It always looks bigger on this side of the island. Wow, to je hustý. Jak tam stojí, to je dobrý. Tak, co je tady dál? Vzpomeň na šťastnější časy. I
I remember when these torches lit up Stan's previously owned vessels like a carnival. A tam je nějaká potopená loď. There was a time when every mooring would be filled with one of Stan. The assets of this establishment have been seized to settle a class action lawsuit. Have a nice day. No, právě že mohli, ale nemají. Tak zkusme ještě. I'm thinking about going on LeChuck's expedition after all. I'm glad to hear you decided to patch things up. He doesn't want me on the ship. I'm blacklisted. I'm gonna have to go in disguise. Přestrojení, tomu to tak jako zhrneme, ano. A nemůžeme mu dát tu žábu, že by nám třeba, ne, že by nám třeba něco řekl. Ne. Dobře, tak když půjdeme dolů. Re-elect Governor Carla. She's dedicated to dedication. Jo, odhodlaná mít odhodlání. To jsme jí tam říkali, takže to by bylo dobře. A nebyl tady ještě nějaký plakát? It's Elaine's flyer about how limes combat scurvy. It's important, but boring. The problem with this statue is it's not a statue of Elaine, the best ever governor of Melee. Property foreclosed by order of Madison Enterprises. The note says, forced to close. Thanks for the memories, but cash would have been better. Tak jakože bychom měli tady tyhle dvě informace. Tak počkejte, když zkusíme tu žábu. Když vezmeme tu žábu a vezmeme teda tohle a tohle. A vezmeme teda Milá Karlo, což je správně. Omlouvám se, že jsem se ztratil knihu, kterou jsem si půjčil. Vážím si toho, že jste Tak, všichni říkají, jak jsi hodná, vždycky lidem říkám, jak jsi milá. Vím, že jsi ještě milejší, než lidé říkají. To si myslím, že už jsem dala. No a teďka... I promise to do better in the future. Teďka tohle. Ale myslím si, že tam tu druhou věc máme ještě možná druhou nebo třetí máme špatně. Dear, this is a nice one. I reject your frog. Já se z toho zblázním. Tak. Znova. Milá Karlo. Dear Carla. Omlouvám se, sorry for losing the book I borrowed. I value that you are dedicated to dedication. Dobře, and everybody says how nice you are. Please accept my humblest apology. I promise to do better in the future. Protože chceme znovu půjčit knížku, takže teoreticky jako to v budoucnu se polepším, by mě dávalo smysl. Ale teď je otázka, co jí. Dear, this is an one I reject. Nesnáším jí. Jakože vážně. Dear Carla. Vůbec se to nemění, vůbec nic tam neporadí. I value that you are dedicated to dedication. Co jsem dávala? Tohle? And I always tell people how nice you are. Please accept my humblest apology. A ještě zkusíme to tohle. I promise to do better in the future. Ještě, že ta žába je přepisovací, že jo? This is for you. Každého čtvrt roku opouštím brány našeho závodu sanitním vozem. No jen koukejte, já se z toho zblázním. Mně to nedá jít spát bez toho, aniž tohle budeme mít. Takže Milá Karlo. Sorry for losing the book I borrowed. Dedicate to bla bla bla. I value that you are dedicated to dedication. Tak a and everybody says how nice you are. Please accept my humblest apology. I've implemented a reminder system for myself. Máme už dvě, které se můžou měnit. Už jenom dvě, které se můžou měnit. Dle toho, co si myslím, že jsme našli. A jestli to tak nebude, tak se normálně z toho... Hele, jestli nevyjdou teďka tyhle další 3 možnosti, tak nevím. Dear Carla.
Sorry for losing the book I borrowed. I value that you are dedicated to dedication. Co jsem měla první, teď And dáme I always tell druhou. people how nice you are. Please accept my humblest apology. I've implemented a reminder system for myself. This is for you. Dear, this is a nice one. I reject. Hej, to je prostě úplně na hlavu. Já nevím. Dear Carlo. Dear Carla. Sorry for losing the book I borrowed. I value that you are dedicated to dedication. And I know you're really nicer than people say you are. Please accept my humblest apology. I've implemented a reminder system for myself. Ještě já můžu dávat to, ty mě sakra děsíš, no, jestli to nevíde, protože to první bylo 100% špatně, protože to se nepřiznal. This is for you. Nebo neomlouval. Dear, this is a nice one. I reject your... Je blbá, nebo co? Jsem blbá já. Tak, milá Dear Karla. Carla. Sorry for losing the book I borrowed. I value that you are dedicated to dedication. Jsme našli. Tyhle víme, jako za mě víme 100%, že mají být dobře. Teď jsme dali tohle. And I know you're really nicer than people say you are. Please accept my humblest apology. Dávali jsme už tu třetí. I've implemented a reminder system for myself. Ještě toho bosse nedala, jo. Ale hej, mě z toho normálně klepne. This is for you. No ale nejhorší, že už musím jít spát, protože 12 hodin jsem to trošku natáhla víc, než jsem chtěla. Kvůli tady tyhle blbce. Ne, na to přijdem. Tak. Takže milá Carla. By to šlo aspoň ještě Sorry for losing the book I borrowed. Tak. I value that you are dedicated to dedication. Nejde prostě propíchnout šavlí. Hej, úplně nejradši. And everybody says how nice you are. Please accept my humblest apology. Aspoň vidíš, jak se cítíme my s váma. You scare the heck out of me. Tak zkusíme to s tím děsením, no. This is for you. Hledat žábu pod postelí. Dear, this is a nice one. I reject your frog. Jak jedna věc, co o tobě vím. Carlo. Dear Carla. Sorry for losing the book I borrowed. Na tohle se asi podívám, jak to mám udělat, protože já fakt nevím. I value that you are dedicated to dedication. A tam to určitě nebude takhle jako po pořádku, ne? And I always tell people how nice you are. Please accept my humblest apology. You scare the heck out of me. Že když jsem dala, že jako to nebyla moje chyba, tak to mě přece jako za to seřvala. This is for you. Že jak nebyla moje chyba. Dear, this is a nice one. I reject your... Něco je tam velmi špatně. Hele, dáme ještě to. Varianta omluvy implementovala jsem, se mi vážně líbí, to si zapamatuju, až bude potřeba, použiju to, jo. Dear Carla. Ano. Sorry for a to na ní ale nefunguje, pozor na to, na ženu to evidentně nefunguje. I value that you are dedicated to dedication. And I always tell people how nice you are. Ne, já jsem Please dala, accept my humblest apology. Ale počkejte, jo, schválně, když teďka dám. Even though it wasn't vlastně to really nebyla moje chyba, tak uvidíte, jak mě za to jako sejme. Jak nebyla tvoje This is chyba. for you. Dear, not really. This isn't an I reject you. No, vidíte. Z téhle hry na ženy prostě potřeba vyzkoušet všechny kombinace. Z téhle hry tu někdo bude mít noční samici koně. Ale počkej. OK. Ano, to víme. Měl bys přiznat své činy. To tam dávám. Že je obětavá, jsme našli na tom plakátu, to tam taky dávám.
Nám v tom případě někde něco ještě chybí. It's a lot of work being governor. Já nevím. Nám v tom případě něco někde chybí, nějaký třeba plakát, který bychom si měli přečíst, aby jakože nám to splnilo, jako uznalo, že to o ní víme, nebo já netuším. Looks sort of like an eye. Hey, kid! Není tady u něj něco? Hey, Wally. Bye. To nám asi neřekne nic novýho. Přečíst si plaketu. Honoring Melee Island's 27th governor, Carla the Swordmaster, for her heroic actions at Santa Catalina. Za hrdinské činy. Honoring Melee Island's 27th governor, Carla the Swordmaster, for her heroic actions at Santa Catalina. The problem with it doesn't look finished. Za hrdinské činy. Hrdinské činy. Kde jsme teďka? Hele, zkusme to ještě jednou, jo? Ještě jednou. Protože počkejte, když už jsme tu, tak se schválně podíváme, jo? Když si přečtem tenhle plakát. Re-elect Governor Carla. She's dedicated to dedication. Je odhodlaná mít odhodlanost. To je to, co my jí tam říkáme. A za hrdinské činy, takže ji lidi asi jako mají rádi. Asi hodně. Protože byla znovu zvolená, tak evidentně jako dobrá. Evidentně je dobrá. Takže ještě jednou. A ta kniha nápověd nám teda fakt pomohla. Dear Carla, doznej se ke svým činům. Mluvám se za ztrátu knihy. The book I borrowed. I value that you are dedicated to dedication. Ježiši, tak to je fakt jako kvůli tomu, že jsme neměli přečtenou tu plaketu. A byl to Santa Domingo. As shown by your actions at Santa Domingo, please accept my humblest apology. I promise to do better in the future. Takže to nebylo jako, že hele, zkoušej to prostě klikat jak This is for you. delete, ale je jasný, že to bylo kvůli tomu, že nám něco chybělo, že jsme to o ní prostě nevěděli. Dear Carla, this is a nice one thing I reject. Katalína, dík. Dear Carla, sorry for losing the book I borrowed. I value that you are dedicated to dedication. Katalína. As shown by your actions at Santa Catalina, please accept my humblest apology. I promise to do better in the future. Tak. This is for you. Máš to tady. Teď už to musí Dear být. Carla, I'm impressed, Guybrush. Surprisingly thoughtful. Considering it's you, I'm strangely moved to forgive you for losing my book. And I'll treasure this frog as a memento of the time you did something right. GG. To bolelo, to bolelo, to bolelo. Can I borrow this cookbook? You cook like a cow. That's why I need the cookbook. Oh, all right. I was upset after you lost the last one, but you seemed genuinely sorry, so I guess I'll give you another chance. Thanks. I won't let you down. I'll definitely return this. Takže bylo to tak, jak jsem si myslela, že prostě nemůžeme to random hádat, že to něco někde bude. A já jsem se tak nějak jako zasekla na tom, že jsem myslela, že mi to řekla v tom rozhovoru a úplně jsem tady z toho panikařila, že mi to neřekla. Takže prostě ta hra má všechno v sobě, všude všechno najdete. Je to tak, jak to je v každé hře. Nemůžete to prostě jen tak, jako můžete to uhádnout, ale tady byste to vlastně nemohli uhádnout, protože by se vám tam nezobrazila ta poslední možnost. Takže všechno číst. Poraženík Bosse, Karli, děkuju. Děkuju. Takže všechno číst, všechny plakáty, plakety, všechno číst, protože je to důležitý. Tak a je půlnoc, já půjdu ještě tady za tím kuchařem. Dám mu tu kuchařku a půjdu spát. Ach jo.
I found this at the governor's mansion. Je to těžký. The mystery dish must be in there. I have no idea which one it'll be, so I'll just have to make them all. I'd better get to work. Thanks, Guybrush. Tak vaří a my tady vezmeme nožík a můžeme si uříznout kousek z nás tady. Hustý. Tak. Tak jo. V tom případě, tohle už si necháme teda na zítra. A Richarde, Onyxy, děkuji moc za follow. Vítej. Vítej mezi náma. Tak dojdeme tady k tomu mapaři. A budeme vědět, že mu máme dát... Hele, můžu si vzít druhý monokl. Better to have one for each eye. If you say so. A nemůžeme spojit dohromady, že by byly jako silnější. If one monocle is good, two is a že bychom přečetli totiž ten, že jo, ten malý drobným písmem, co bylo v tom muzeu a vytáhneme si ten monokl, ne, teda tu pásku přes oko. Hele, to už půjde, když už víme, jak na to. Tak jo. Takže pro teď končíme. Počkat, neukládá se to tady někde uložit. Pro jistotu. Přesně tak, Skipy, přesně tak. Jako mě by to nedalo nespát. Takže pro teď končíme z Return to Monkey Island.